Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska je to speciál před finále Ligy mistrů. Klasická zdraví úder na dvojice Vilko a Benzema. Ahoj. Ahoj. A Vlado, pozdrav. Čau tě. A... Já to si myslel mě a já, že Vilka. Jo, jasný, že jo. A jsem tady i já s Marťasem. Ahoj, Marťas. Čus. Bude to teda podcast před finále Ligy mistrů, kde se pobavíme o tom finále a Vilko, ty nám může říct, co všechno budeme rozebírat. Ako prebereme s tom nějaké krátké zhodnotenie sezóny, nějaké účinkovanie v Lige majstrov, ako to tam vyzeralo, ako sú s tým chlapci spokojní, tak sú vo finále, tak asi je to OK. Pozrieme sa na semifinálové zápasy, potom nejaké očakávanie od finále, silné, slabé stránky, čoho by sa mal podľa nich super báť, čoho sa oni boja, čo možno zápas rozhodne, nejaké kľúčové duely. A potom mám celkom dosť otázok, ktoré budem určite využívať od fanúšikov, pretože tam sa pýtali zaujímavé veci. A toto je iba jeden zápas, nejaké keby, že preview, takže tých tém ani dĺžka podcastu snáď nebude až tak veľká. Klasická 45 minútovka, ako je to u nás zvykom. No a to bude všetko, takže začnem teda s favoritom na víťazstvo v Lige majstrov, Vladom. Vlado, ako by si... Takže ja si vezmu slovo. Marťas, ty si Marťas, ja som oslovil Vlada. A som povedal s favoritom, vieš, a už tam skáčeš do reči. Jasný, dobrý. A už tam skáčeš do reči, to je hrozné. Tento Neapol. Vlado, ako by si zatiaľ zhodnotil celkovo sezónu Realu Madrid? Titul v lige, ako už iste vieme, Copa del Rey nevyšlo, no a teraz finále Ligy majstrov. Tak sezóna na to, s akým kádrom sme začali a aké bolo prestupové obdobie, že sa teda pridal Alaba a teda Kamavinga, tak si myslím, že dopadla nad naše očakávania. Ja som si tak tajne dúfal, že by sme tú ligu mohli vyhrať, nakoľko už sa potom oznámil ten odchod Messiho a tie prvé zápasy Barcelóny, Atletico Madrid boli také kolísavé, takže Real začal tak celkom v pohode, zbierali sme body, viac menej od začiatku ligy sme boli prví v tabulke, postupne sa budoval ten náskok, čiže dá sa povedať, že po tej polke sezóny sme si už začali tak viacej veriť, že máme to v rukách a že teda tá liga môže byť. Ale ja som to spomínal, aj keď sme boli teraz v Madride, že naozaj som neočakával také tajné prianie, možno bolo dodržať nejaký ten štandard Realu za posledné roky a to aspoň teda, že nejako sa dostať do semifinále, čo sa aj podarilo a nakoniec je z toho finále Ligy majstrov. Takže ja si myslím, že každý možno aj optimistický fanúšik Realu Madrid, ale hlavne každý realista musí byť za priebeh tejto sezóny spokojný. Máme na dosah veľkú trofej, na ktorú sme za posledné roky zvyknutí vo súťaži, ktorá je, dá sa povedať, pred tým, ako Real Madrid čítá a v ktorej sme majstri pre niektoré kluby. Je to ťažké prehltnúť, ale myslím si, že táto súťaž je pre Real Madrid tá správna, v ktorej vždy aj v tejto sezóne sme ukázali, že sa Real nevzdáva. Takže ak hodnotím sezónu, teda určite zatiaľ na 4,5 hviezdičky, uvidíme, či to teda v sobotu padne a či sa teda budeme ozaj tešiť z prekvapivej sezóny. Ja určite súhlasím s tým, že sezóna Realu Madrid je aj pre mňa obrovským šokom. Ako titul pre mňa nie je až takým prekvapením. Ja som síce pred sezónou favorizoval Atletico, ktoré podľa mňa vhodne posílilo. Boli to úradujúci majstri, vravím si, ty vole, tak Real s týmto kádrom asi nie. Nakoniec sme videli, že Atletico úplne zosypané, boli radi za Ligu majstrov, no a potom už keď sme videli to Atletico zosypané, tak tam už som neočakával, že by tá Sevilla do toho mohla nejako akože vstúpiť, takže s odstupom času ten Real tam už bol favorit asi možno od novembra alebo od decembra, že už si idú po tú Ligu, aspoň teda pre mňa. Luky, čo ty a sezóna Realu Madrid? Asi tiež pre teba obrovské prekvapenie, hlavne čo sa týka Ligy majstrov, vyradenie Chelsea, PSG a Manchester City, tak to sú veľké veci, no. K té sezóně Realu, hele, určitě je to pro mě obrovský překvapení, jakože v lize ani ne, už si nepamatuju, koho jsem favorizoval v lize, ale je dost možný, že no určitě buď Atletico nebo Real, nevím, kdo z nich to byl, ale v lize zaslouženě ta konkurence tam upřímně letos nebyla, Barcelona byla špatná, Atletico, ty byli schopní jako hrát hůře Granada, takže
Takže ta konkurence ani od Atletika tam nebyla. A potom prostě nikdo další tam není. Jako já jsem trošku, já upřímně jsem fandil jako Sevě, protože když jsem viděl, že se ta Sevilla tam jako blíží a ten Real není úplně 100%, tak jsem to přál jim, ale to ne, že bych měl něco proti Realu, ale prostě asi přirozeně jako většina fanoušků mě baví nějaký jako senzace a nějaký jakoby zázrak, a kdyby Sevilla vyhrál titul, tak by to zázrak byl. Jinak Real zaslouženě ligu vyhráli úplně v pohodě a musím říct, že mě hodně překvapili a i Ancelotti, nebo respektive Ancelottiho práce. Vím, že nebyl vždycky úplně tak chválený, často byl během sezóny i kritizovaný, ale za mě z těch hráčů dostal jakože raketu. Z tohohle kádru vyhrát suverénně ligu, dostat se do finále Ligy mistrů je za mě vysoce, vysoce nad očekávání. Primárně mi jde o tu Ligu mistrů. Za mě to fakt. Co se týče toho zápasu Chelsea Real, tak tam jsem si řekl, hele, ty týmy jsou tak plus minus na stejno. Jo, jestli půjde dál Chelsea, hráli jste s Chelsea, doufám, že jo? Jo, Chelsea. Dobrý, abys to nesplet s tím. Jo, tak tam jsem si říkal, že prostě ty týmy jsou vyrovnaný. Že kdo půjde dál, a to stejný i s Paříží. Že pro mě tam byl lehký favorit teda Paříž, nebo lehký, možná i trošku těžší. Favorit Paříž, potom s tou Chelsea to ale bylo fakt tak, že hele, ty týmy jsou podle mě na podobné úrovni a jeden postoupí a druhý skončí, ale nemělo to favorita za mě. No a proti City byl za mě Real jasný outsider a tam mě to teda jako naprosto šokovalo, že postoupili. A nejenom tím závěrem, ale už i kdyby mi někdo řekl jako před tím zápasem, nebo před prvním utkáním toho dvojzápasu, že Real půjde dál, ať už jakýmkoliv způsobem, tak by to pro mě byl šok. No. Mm-hmm. Ale nutno dodat, že City určitě byly lepší herně a prohráli si to prostě sami. To ještě v semifinále určitě rozobereme aj s Vladom detailnejšie. Vlado, ještě tam nedá sa mi to nespýtať, už keď Luky načal toho Ancelottiho, že bol kritizovaný, pokiaľ viem, ty si tiež taký bol jeden čas veľký kritik Ancelottiho, hlavne čo sa týka striedaní, rotovania a podobne. Ako by ste zhodnotil prácu Ancelottiho v prvej sezóne? Tak prácu na margo výsledkov pozitívne. Veľa razy to počúvame všetci, že nie je dôležité, ako hráš, ide o to, čo je na konci zápasu. No, či vyhráš 1-0 alebo 6-0, viac menej v lige, to je úplne jedno. Dôležité je, že získaš 3 body. Tá predvedená hra už u mňa mala klesajúcu tendenciu od asi nejakého toho decembra, kedy rapidne upadli Casemiro s Krosom. Pre mňa nepochopiteľné, prečo neboli viackrát striedaní, a keď aj ku tým striedaniam prišlo, tak sme videli, že tie reakcie tých hráčov neboli moc pozitívne, čiže s tým asi neboli nejako stotožnení. A na margo toho som začal od decembra byť ja ten väčší kritik, ktorý mu nejako neviem mu odpustiť, že máme tak dobre nabitú lavičku talentami a jednoducho ich nevyužívame. A potom následne, keď sa pozrieš na zápasy, ktoré sme mohli aj naživo vidieť, keď tie talenty nasadí do tej hry, že ten Valverde s Kamavingom začnú od začiatku alebo nastúpia do zápasu, tak sú to tí kľúčoví hráči. Koloval obrázok po internete, že pri všetkých troch dôležitých víťazstvách Realu Madrid, ktorého dostali do finále Ligy majstrov, bol veľmi dôležitým hráčom Kamavinga, ktorý za každým, keď prišiel, tak sa diali tie veci, ktorými sme mohli byť svedkami. Takže verím, že to bude preňho dostatočný dôkaz na to, aby na finále Ligy majstrov porozmýšľal s nejakým dobrým prekvapením, ktoré na konci vyjde. K Realu sa ešte dostaneme, ideme teraz k Liverpoolu, Marťas, aby dostal slovo aj Marťas. Tam sme sa o tom bavili asi mesiac dozadu v podcaste. Quadruple z toho nakoniec nebude, vieme, že to treble ostane vždycky iba v Manchester United. No a takže Marťas, víťaz FA Cupu, víťaz FL Cupu, druhé miesto v lige, obod tesne, treba uznať, že proste Liverpool v lige šlapal neuveriteľne, ale tam už sme o tom rozprávali, že to City je vždycky o nejaký bodík šťastný možno pred Liverpoolom. Finále Ligy majstrov, ako to hodnotíš? Určite kladne, ale predsa nejaké slovo pre teba. Jo, ja jenom teďka navážu na to, co jsi řekl. Určite bych řekl, že City bylo proste lepší, nešťastnější. Je to jenom obod, ale jako bylo proste lepší. Co se týče celkově této sezóny, musím říct, že to je jedna z nejlepších
nejúžasnějších sezon, kterou jsem zatím zažil. Opravdu si tuhle sezonu fakt užívám. Obrovská porce zápasu tím, jak hrajeme prostě všechny soutěže, takže pro mě jako pro diváka úplně skvělý. Pro hráče je to trošku jinak, k tomu se třeba pak ještě dostanem, jaký jsem měl z nich pocity. Je to možná v kontextu té minulé sezóny, kdy se nám prostě nedařilo, my jsme vlastně do posledního kola bojovali vlastně o Ligu mistrů, jsme postoupili. Bylo to takový trápeníčko, tam jsem byl prostě rád, že už to skončilo. A tahle sezóna úplně skvělá, samozřejmě. Má to nějaké kaňky, víc třeba, co mě mrzí, a je to podle mě to, co nám prohrálo ligu, nebo prohrálo ligu, kvůli čemu jsme skončili vlastně na druhém místě, že jsme prostě nedokázali porazit žádný velký tým, jo, z Anglie. Ani Chelsea vlastně ve 4 zápasech jsme nedokázali porazit, když vezmu i ty pohárový. Nedokázali jsme porazit Manchester City, nedokázali jsme porazit Tottenham. Prostě, jako můžeme si říkat, jo, Liverpool prostě přes 90 bodů smolaři. Ne, nejsme smolaři. City nastavilo někde laťku a my, kdybychom vyhráli aspoň jeden zápas z těch velkých zápasů, tak prostě ten titul máme. Samozřejmě mohlo by se ještě dít něco takového, něco jiného, jo, všechny různé možnosti, ale prostě takhle já to beru, že jsme si tu ligu prostě nezasloužili vyhrát. Samozřejmě teďka ke konci v neděli, já jsem, když byl ten zápas, když začínal, tak já jsem opravdu nepočítal s tím, že získáme titul, opravdu jsem s tím nepočítal. A samozřejmě nám to City dalo čuchnout. Jo, dalo nám čuchnout. Chtěl jsem vidět vaše ksichty, když prostě prohrávali 2-0. Jo. To muselo být bajk. Jak jste si prostě představovali, jak tady budeme na tom streamu hned potom zápasu. Práža byl zhulený, takže může... on byl v pohodě, úplně vysmětý. Hej, já si myslím, že jste se možná tvařili stejně, jak když Villarreal vedl 2-0 v tom druhém zápase. Tak jsem se zastvářil já, jo. Možná to bylo něco podobné. Jo. Protože to jsem měl taky docela face, trošku jsem se bál. Právě jsem si na to konto říkal, že mě ani vlastně nezáleží na tom, jestli vypadneme, ale co budu poslouchat od vás. Protože my jsme fakt už taková komunita zmrdů prostě, že já hlavně, ty vole, ať neprohrajem, protože co zase budu poslouchat, teda. A abych se teda vrátil k tomu. Takže co se týče ligy, jako super druhý místo, na druhý místo se nikdo nedělá, když je to obod nebo není, a to prostě nehrajeme. Ale jako, co se týče konzistentnosti výkonu, jsem spokojený. Mrzí mě tam ty velké zápasy. Co se týče poháru, poháry jsem jako na rovinu začal vnímat někdy až od semifinále pořádně. Samozřejmě na ty zápasy jsem se díval, nějak jsem to neřešil, vždycky jsem počítal, že Klopp pošetří síly, nastoupí tam nějaký Bčko a pak s někým prostě nějak vypadneme. Ale zadařilo se. V finále samozřejmě napínavý z Chelsea, penalty. Bylo to prostě o štěstí, štěstí jsme měli tentokrát my. A co se týče Ligy mistrů, tak jsem obrovsky spokojený, protože měli jsme skupinu smrti, měli jsme fakt silnou skupinu, projeli jsme tím, jak nůž máslem, úplně na pohodu, Atletico jsme dvakrát vyklepali, jo, prostě tým, který trápil skoro každého, trápil strašně City. A co se týče vlastně pak vyřazovacích bojů, taky s přehledem, až teda na ten VRA, kde jsem fakt trošku měl stažený půlky, to se přiznám, ale jsme ve finále, takže quadruple to není. Ani treble. Nezasloužili jsme si o tenhle ten rok. Triple možná bude. Ale taky fejkový. Vidíme. A tak bude. Fejkový, treble je s ligou prostě. Tak dobře, když jsme u toho. Jedna věc, který si hodně cením, takže jsme skoro o 40 bodů před United. Já vím, že ono se to už teďka moc nenosí, protože my jsme si tady minule stanovili takový pravidla, že vlastně hlavním konkurentem United, nebo hlavním rivalem je už Everton. Ale... prostě když se jen tak na tu tabulku podívám, tak 40 bodů je 40 bodů, to je trošku ostuda, ale budíš. Treble možná bude, možná nebude, každopádně z toho sezónu každý fanoušek Liverpool musí být spokojený. I když teďka ten konec byl trošku takový hořký, že nám to City dalo fakt jako čuchnout. Prostě, ale nejsem tak nasraný, jako nejvíc nasraný by byl, kdyby oni fakt rupli a my to ty Wolves neporazili, hej, tak to by se šel zabít. Normálně by se rozbil proti zdi. A šel bych se zabít. To bych nepřežil. To, jako, jak, protože ono to bylo furt 1-1 a jak oni to otočili během těch 5 minut, což prostě klobouk dolů, jo, klobouk dolů. Tak říkám, dobrý, tak teď aspoň nemusíme dát toho gola, protože teď už taková ostuda prostě nebude. Ale jako to jsem se fakt jako bál, fakt jsem se bál, takže ten konec trošku hořký, ale před zápasem prostě jsem s ním fakt nepočítal. Jo? Jo, nepočítal jsem s tím, ale... Takže zatím spokojenost, fakt jako s touhle sezónou velká spokojenost. A aké budú tvoje slova, keď neuspejete v Lige majstrov? Pretože to je maximálny počet zápasov a predsa vám ostanú iba tie dve menšie trofeje, a nie... Hele,
Budu nasranej. S odstupem času to budu hodnotit dobře, tak jak jsem vlastně hodnotil tu první sezónu, první finále Ligy mistrů vlastně s Reálem. To bylo myslím v roce v tom 2018. A kde jako potom jsem byl nejvíc nasraný, to je jasný, jo? Prostě Karius, kdyby ho viděl, tak tu vole. Ale to je jedno. Budu nasraný, s odstupem času to budu vnímat dobře, ale jako je to důležité, aby jsme to vyhráli, protože je to ten poslední zápas, který zavře tu sezonu. Zapomene se tady na tu ranku, já nebudu tomu říkat ránu, na tu ranku prostě z té Premier League a budeme prostě slavit, pojede ten autobus. Takový ten pohled, který United dlouho nezažije, že pojede autobus s tou trofejí a budou prostě slavit. Jako myslíš trofej o první vítěze FL Cupu? FL Cupu? Ne, myslím, že Ligu mistrů. Nebo Premier League, u vás je to Premier League. Takže jako Bude to hodně bolet, ale víme, koho proti sobě máme, to určitě potom rozebereme, je to Real a musím ještě jen tak dodat k tomu, co jste říkali o tom Real, tak kdyby nehrál Real proti nám samozřejmě v finále, tak bych jim fandil. Jako, já jsem moc ve španělské lize nesledoval, ale v té lize mistrů si mě získali, myslím, že hodně fanoušků získali. A ani ne protože by to jako otočili ke konci toho zápasu, ale líbil se mi, jak prostě bojovat, že to nevzdávali. Což, a je to možná teďka jenom můj pocit, říkám, nevím, nasledujeme. Mně u nich dřív prostě nepřišlo. Mně nepřišlo oni, u nich, že by byli nějací extra bojovníci. Mně tam přišel vždycky ten Ramos, ten to akorát dokázal prostě fakt nahecovat. Ale teďka si mě fakt získali. A o tom se určitě budeme bavit. Jako rozhodně to proti ním není vůbec nejistý a vůbec prostě vidím šance 50 na 50. Luke, ty jsi něče chcel? Jsem ti tam do toho skočil. Jo. No, já jenom jsem chtěl zareagovat na Martěse, protože Martěs říkal, že my jsme konkurenti Evertonu, což s tím já nemám vůbec žádný problém, jenom bych chtěl připomenout, že Manchester letos vyhrál 2-0 nad Evertonem, City před Liverpoolem i před Evertonem. Takže v městském souboji my jsme jako byli nad Evertonem a City byli nad váma, takže Manchester Liverpool jasně přejel. To jenom to první a potom jsem zapomněl, co bylo to druhý a ještě na něco, ale to je jedno. To je jenom tady k tomu jsem chtěl dodat, že jako, my jsme našeho soupeře krásně přejeli, našeho rivala. Je to pravda, ale ono, já jsem se možná v tom rivali trošku spletl, protože ono to poslední kolo, jak se ty zápasy hrály souběžně, tak jako vlastně tam jako na dálku ty rivale spolu bojovali. My s tím City a vy teď, to nebylo Everton, to bylo vlastně West Ham, jo. A vy jste vlastně museli strašně slavit, jo. Vy jste díky tomu West Hamu vlastně hrajete Evropskou ligu, ne konferenční. Já si myslím, že to musí být strašný úspěch, ne? Teď je to bomba. Že jsme jo? V top 6, co bys nechtěl. S Frankfurtem, tyjo, třeba bude obhajovat ve finále, já si myslím, že to bude prostě super. Yes, máme šanci se dostat do Ligy mistrů přes Evropskou ligu, jenom pozitivní. Já si taky myslím, já se to těším. Je to bomba. Luky, takže tak? Ty já se zvaná no. Liverpoolu. Hele. Klasický Neapol. jako Neapol. Hele, uvidíme, jestli to bude jako že úplně kompletní, ale hele, takhle, jako nemůže to být jinak než pozitivní. To prostě nejde. Dostali se do finále i těch pohárů, myslím těch ligovejch, který já osobně prostě moc vážně jako neberu. Ty vždycky říkáš, že FA Cup je důležitý, já vždycky říkám, že mě to nezajímá, protože i když my jsme vyhráli FA Cup, tak říkám, cool, dobrý. Ale jako moc mě to ze židle nezvedlo, mě upřímně prostě zajímá Liga a Liga mistrů. Mě moc ty další poháry jako nezajímá, a to teďka fakt neříkám kvůli tomu, že vyhrál jako Liverpool oba, ale... Když to vráš dlouhodobou, když to vrávíš, no. Jo, to víš, i když my jsme hráli finále Evropské ligy, tak prostě říkám, tak vyhrajeme, a co, jako, dostane nás to do Ligy mistrů, nic jiného mě nezajímá. Jako pozře si to, no, nějako to neprežívat. Jo, jasně, se na to podívám, tak já se podívám i na zápas z třetí, jakože když se hrál FA Cup z třetí ligy. Ale není to pro mě jako nic prostě klíčovýho, je to fajn, je to hezký, když jsme u toho treblu, taky Mourinho vyhrál treble, že jo, z United nedávno. Takže jako, když už to chcem brát takhle do toho treblu. takže jo, ale ve finále byl to treble a říkám si, nejsem z toho, jakože vlastně zajímá mě příští rok, jestli se vyhraje liga. A to je asi takový to... Ale já si říkám, že i když Liverpool prohraje to finále Ligy mistrů, tak to asi stejně ale bude úspěšná sezóna. Nebo aspoň v mých očích. Já nevím, jak... Kámo, ale podle mě možno o dva měsíce neskôr. Ale kámo, si představ, že hráš všetky finále. Najviac zápasov, ako sa dá. A v tých dvoch najdôležitejších zápasov... Ok, Liga nie je o jednom zápase, hej, ale chápeš ma, že proste...
ten poslední zápas rozhodol o tom, že to nevyhrajú a potom prehráš finále Ligy majstrov. Asi možno najlepšie mužstvo nás. Ja ten poslední zápas nerozhod, pretože oni ho vyhráli, že jo, ako, chápeš? Práve, ale ono, promiň, když to takhle řekneš, ako kdyby sme hráli ze City poslední zápas sezóny o to vítězství tý ligy jo. A prohráli sme to a prohráli to, tak ako to bude hodnejší. Ako jo, ale ono to bolo také. Ale samozrejme, ako jasný, ja sú rád, že ty poháry máme, ale Liga mistrů je niekde inde. Jo, to ako samozřejmě bych ty dva poháry vyměnil za Ligu mistrů. Nebudu říkat, že To jasné. Tak to je jasný, no. Ale prostě ta Liga mistrů, i když, já nevím, jestli o tom mám mluvit, jako navázal na ten váš podcast s tím City, já bych možná někdy dal podcast o tom vašem podcastu, protože vy jste tam hodně mluvili o Liverpoolu, já se tady omlouvám, že si beru tak ten čas, a to je jedno, ale já jako, ta Liga mistrů je jako strašně těžká jako vyhrát, jo. To je prostě, to je jako, vy to porovnáváte s tou ligou, ono takhle, když se to vezme jako papírově, tak samozřejmě liga ti vypovídá něco víc o tom týmu, o té formě, s tím já naprosto souhlasím. Ale prostě tím, že v té lize myslím, to jsou různý ty zvraty a tady tyhle ty věci, že to je prostě tuna, jak ty týmy dokážou vyhrát tu formu, tak je to extrémně těžký a ta trofej je extrémně cená. Extrémně cená. Pro mě je to na úrovni ligy, kdyby jsme nestráceli jednu trofej ligovou na United. Mm-hmm. Teď samozřejmě by pro mě byla prostě, aby jsme to dorovnali na těch 20-20, tak samozřejmě ligu radši, jak je to prostě podle mě na stejný úrovni a samozřejmě ty dva poháry menší bych klidně za to vyměnil. Já len dodám, že samozřejmě jít do finále Ligy majstrov je velmi jednoduché, jak dostaneš v čtvrtfinále Benfiku a v semifinále Villarreal, ale o tom potom. Ale o tom potom. A Villarreal, jako já nevím, vy jste s Villarrealem hráli, ne? Jo, hráli, 2016. Jo, tak nechceš srovnávat United s Liverpoolem, ne přece? My se máme srovnávat s Evertonem, ne? Jo, vlastně, sorry, já to si zapomenu. Taký výmluvy zbytečný. Začali jsme už teda tou Benfikou Villarrealom. Vlado, teda otázka na teba, vy jste mali ten los podstatne ťažší, porazili ste PSG, porazili ste Chelsea, porazili ste Manchester City, jednoducho jete ako válec, veľké mužstva padajú, tak možno ako by si zhodnotil ty túto sezónu v Lige majstrov a no a to asi prvá otázka. Potom ako som hodnotil to, že teda akým tímom ideme do tejto sezóny, tak nadmieru spokojný. Nečakal som. Po tom prvom lose ešte cez ten Paríž som si to veľmi želal, pretože čakal som, že po tom víťazstve bude mať Mbappé ľahšie rozhodovanie. Nakoniec všetci vieme, ako to dopadlo. Ale to teraz nie je teda téma. Kľudne bude, kľudne bude. Kľudne bude. Ja k tomu Mbappému bych sa stejne vyjádřil, akoby, no? Takže kľudne môžeš ako k tomu Mbappému. Zhodnotím teda naproti Ligu majstrov. Lebo ten Mbappé ešte vo mne trošku horí, to sa zase priznám. Takže potom ako nám vylosovali Paríž, vlastne my keď sme o tom natáčali vtedy aj podcast, tak tam som sa takisto vyjadroval, že to bude pre mňa taká tá meta, že keď poražíme Paríž, tak vlastne budú to tie otvorené dvere pre Mbappého a to som si tak veľmi želal ukázať teda tým šejkom, že tie peniaze im nestačia a že jednoducho prejdeme cez Paríž. Videli sme magickú noc na Bernabeu, kedy sme to otočili, teda magický Benzema. Následne teda prišla Chelsea, tam som si myslel, že bude naša prvá stopka. Ja veľmi si idem Tuchela a jeho trénovanie, to čo on dokazuje, ako sa on správa k tým hráčom, ako trénuje. Mne sa vlastne v Borussii páčil, videl som niekoľko tých dokumentov, čo som spomínal, ako teda aj v Nemecku sú tie štadióny a tie kluby a ako oni sú tam takticky tí tréneri vyspeli, ako majú tie sledovanie tých hráčov, tréningy a jednoducho tie zápasy, že majú totálne analýzy, každý asistent má tablety a on ti počas zápasu presne povie, ktorý hráč, ako je na tom fyzicky, koľko má nabehané a tak ďalej. Takže mne sa v Tuchel v tomto páčil, takže tam som si myslel, že na nás prichystá nám nejakú taktickú bombu, ale bohužiaľ prišlo to v tom domácom zápase, kedy som zase opačne ostal nahnevaný na Ancelottiho, že prečo ide zase s tým istým proti Tuchelovi, keď to bolo na oko jasné, že Tuchel keď zbadal tú základnú zostavu, tak musel skákať asi po strop a ten začiatok zápasu to pekne ukázal, že jednoduché Tuchel bol perfektne pripravený na ten Real. Ale teda chvála Bohu za Modričovú excelentnú nahrávku, za Rodriga a už teda potom sa tá Chelsea rozsýpala. No a City to bolo také, že už keď sme sa dostali do semifinále, tak už
A ako správny fanúšik, tak už nad tým tak začneš rozmýšľať, snívať, že tak už keď sme prešli cez Paríž, prešli sme cez Chelsea, tak teda môžeme aj cez City. No, v City to bolo také utrpenie pre každého fanúšika Reálu, aspoň teda ja som sa dosť potil pri tom zápase. No a ten domáci zápas, keď to Mahrez zavesil na 0-1, tak ako dovolím si tvrdiť, že človek nikdy neprestane veriť, keď je veľký fanúšik, ale už som sa tak pomalinky lúčil s tým snom, že by sme sa mohli dostať do finále a utešoval som sa, že vlastne toto sme ani nečakali pred začiatkom sezóny, potom ako sa tá sezóna vyvíjala, že sa niekde takto môžeme dostať, takže to semifinále ja som bral, že OK, super, nastavili sme si ten štandard za posledné roky, že bude to semifinále alebo finále, tak sme sa tam teda dostali, ale nasledných teda 5 minút alebo následne aj s predložením tých 10 nám ukázalo, že Real Madrid sa nikdy nevzdáva a Martias to výborne povedal, že teda si asi veľa aj takýchto fanúšikov iných tímov získal Real práve tým, že teda bojuje. A ja by som k tomu dodal možno to, že som nadviažem na tú tému Mbappého, že som možno rád, že Mbappé neprišiel, pretože pri tých slovách Martiasa ako chválil to získanie toho Reálu a tou bojovnosťou, tak ja túto bojovnosť chcem veľmi pripísať tým mladíkom, ktorých Real Madrid má. A to je teda Vinicius, Rodrigo, Camavinga, Valverde. Jednoducho to sú hráči, ktorí ukazujú, že majú talent na to nosiť dres Realu Madrid, ktorý si nemôže obliecť len tak niekto a môže mať hociaké meno a hociaké výsledky. A že teda sme sa dostali až do toho finále Ligy majstrov touto bojovnosťou týchto mladých hráčov, tak to ma asi tak najviac teší. A už nech to dopadne akokoľvek, ja som takisto veľmi spokojný s touto sezónou, pretože naozaj by som to nečakal, že sa dokážeme dostať do finále Ligy majstrov. Veľmi sa teším na ten zápas, trošku ma aj upokojuje to, že teda Liverpool nás neporazil, dá sa povedať, do 2009. roku, čiže nás to môže trošku aj tak motivovať, že či Liverpool nájde ten správny recept. A druhá vec je, trošku nadviažem na to, čo Marťa spomínal, ten maximálny počet zápasov, ktoré Liverpool odohral. Ja možno si myslím, že to môže byť jeden aspekt neúspechu, prípadného neúspechu Liverpoolu vo finále Ligy majstrov, pretože ak nebude ten tým mentálne dobre pripravený, tak to je môže byť ten zlomový bod, že teda veľa tá liga utiekla. Áno, dva poháre, v poháre ligové Liverpool vyhral, ale je tu ten posledný krok, ten pomyselný výstup na ten vrchol, ale po tak náročnej sezóne, akú Liverpool mal, takže môže to byť ešte zaujímavé. Ja ešte postane pri tom semifinále, s akými akože pocitom alebo s akými očakávaniami šiel do toho semifinále, pretože povedzme si úprimne, Luky, on to aj povedal, že pre neho bol Real dosť veľkým outsiderom proti City, že ako vstupoval do dvojzápasu s Manchesterom City fanúšik Realu, to by ma fakt akože zaujímalo. No ja som vstupoval s takými pocitmi, že super, sme v semifinále a idem si užiť tie dva zápasy s City. Ale považoval si sa za favorita? Nie, absolútne nie. Mm-hmm. Okay. Nepovažoval som Real Madrid za favorita, ale takom sklonku toho fanúšikovského srdca som... No jasne, akože veril. To, že človek verí, áno, ale ja som tam v hlave mi tak stále šrotoval, keď sme sa o tom rozprávali aj či s fanúšikmi, či s chalami v okolia, že jednoducho možno ten syndrom toho Guardiolu trošku, že tá liga mu ide super, neviem, či má teraz 4 tituly za posledných 5 rokov, že teda áno, yes. On na tú ligu dokáže mať tú konsistenciu v tých hráčov. Ale prídu tie dôležité zápasy a práve tam to tomu City nejde. Napríklad Marťas ma možno opraví v semifinále FA Cupu, ste vyhrali nad City. Jo. Vieš, opäť prišiel veľký zápas, oni úplne padli, prvý polčas dostali 0-3 a vidíš. A určite chcel City získať FA Cup. Mm-hmm. Myslím si, že určite, že to nebrali, že to je nejaký druhotriedny pohár, ktorý nechcú. Teraz prišlo zase semifinále s Realom Madrid, gól Mahreza. A ono to tak býva u všetkých veľkých klubov. Mala to Barcelona, má to Real, má to Liverpool, City, majú to všetky kluby. Jednoducho, myslím si, že už sa videli v tom finále Ligy majstrov. Mm. Že určite áno. Jak Mahrez ich upokojil a tam už trošku aj to telo, tá psychika trošku povypínali a to ich podľa mňa stálo to, že Realu už neišlo o nič iné, len teda nahrnúť všetko do útoku a je tam niekde možno schované aj to šťastie, ale aby som k tomu pripísal tú bojovnosť, pretože
tá bojovnosť nás dostala do finále Ligy majstrov. Nie je to šťastie. Luky, keď sme pri tom šťastí, to je výborná téma. Veľa fanúšikov práve rozprávajú o tom, že Real mal šťastie, ale zase akože mať šťastie trikrát po sebe proti takým skvelým tímom, že tam musí byť aj niečo viacej asi, nie? Tak jasně, že tam je jako něco víc, ale za mě tam o štěstí byl hlavně ten zápas ze City. Mm-hmm. Myslím si, že ty ostatní předtím byly vyrovnaný, že to nebylo tak, že Real by byl vysloveně horší ani z Chelsea, ani z Paříží. To byly prostě dva, oba, nebo čtyři zápasy, oba dvojzápasy byly prostě vyrovnaný, jenom s tím City byly jakože v obou dvou zápasech jakože vyloženě horší, že kdybychom se podívali na XG, tak by tam ten rozdíl byl, si myslím, relativně velký. Mm-hmm. Takže a otázka, čemu to prostě připisovat? Máš to připisovat štěstí? To nevím, jakože prostě je to taky nějakým způsobem kvalita, je to mentalita. Mentalita je součást fotbalu a ty potřebuješ ty zápasy dotáhnout do konce a stejně tak koncentrovanost je součást fotbalu. Pardon, a hráči City byli v tom závěru prostě nekoncentrovaní. Oni to prohráli to tím, že byli nekoncentrovaní, prohráli to v hlavě a tohle všechno je součást fotbalu, takže jestli postoupili zaslouženě? Ano, protože postoupili. Nemůžeš za mě postoupit jako nezaslouženě, pokud tě úplně nezajebe rozhodčí. To je jediný, jak můžeš postoupit nezaslouženě. Ale za mě jinak prostě Real postoupil, protože byl efektivnější. Ale herně lepší v žádném případě nebyli. Ale to je prostě součást fotbalu, nehraje se na to, kdo hraje hezčí fotbal. Mm-hmm, určitě ano. Zahlas na trofej, no, povedzme si úprimne. No, na výsledky proste sa hraje, no, a Real měl lepší výsledek než City. Takže úplne jednoduše takhle, no. Mm-hmm. Ja len k tomu na krátkosti doplním, vieš, to je napríklad aj sezóna Leicesteru 2012-13, keď vyhrali tú ligu. Mm-hmm. Jednoducho oni vyhrávali 1-0, 2-1, 1-0, Vardy strelil, bol najlepší strelec, dával góly v dôležitých zápasoch a počas sezóny im to vychádzalo a tomu sa takisto nedá pripísať šťastie. Ono není šťastie, že vyhráš 1-0 alebo 6-0, aký to je rozdiel? Žiadny. Dôležité je, že na konci sezóny v lige alebo v lige majstrov vyhráš v tom súčte a jednoducho si vo finále dokážeš zdvihnúť tú trofej. Či už konzistentne v lige alebo v lige majstrov, alebo teda v tých pavúkových súťažiach. Určite súhlasím. Marťas, vy ste mali semifinál. Ja bych jenom ešte než pôjdem na další tému, ešte k tomu Mbappému, tak jak ty vlastne vnímáš to, že on teda, je to OK, Vlko, že to řeším, ne? Ako môžeme, ako nemám to v témach, ale môžeme. OK, no mě to fakt zajímá, protože je to jako teďka úplně aktuální téma, hodně důležitá, prakticky celý rok se to řešilo, já sám jsem byl přesvědčený, že Mbappé půjde do Reálu, a nakonec to nedopadlo, tak jak na to kouká fanoušek Reálu takhle relativně čerstvě? Já jsem, nevím, k čemu by som ti to prirovnal, že aby si to člověk věděl. Vieš, že keď sú situácie aj v živote, aj vo futbale, že vieš, si o niečom presvedčený, že jednoducho to tak bude. Mm-hmm. Už sa na to tešíš, ja neviem, blbosť, keď ideš na nejakú rodinnú oslavu, kde sa tešíš na rodinu a tak ďalej. A jednoducho ono sa to nestane. Vieš, mm-hmm. A duplom, keď je za tým taký dôvod ako peniaze a podobné veci. Vieš, možno som nedal dobrý príklad, ale jednoducho vec, ale o ktorej chápu, si neskutočne chápu. Presvedčený, že to tak bude, pretože všetky okolnosti tomu nasvedčujú. Minulý rok ponúka 220 miliónov, sám povedal, že ho klub nechce opustiť, že chce ho prestúpiť. Teraz, keď sme si to tak nejako logicky dávali dokopy, prečo naťahuje prestup OK, dostali sme ich do semifinále Ligy majstrov, čož mňa za jednu vec mrzelo, ja som nechcel Paríž v Lige majstrov, ale už keď sme ho teda dostali do 8 finále, tak OK, porazme ho, ukážme Mbappému, že jednoducho peniaze sú pre teba nič, môže si tam dotiahnuť Messiho, hoci koho na svete, jednoducho nebudete zdvíhať trofej Ligy majstrov, lebo na to potrebuješ mať tým, na to potrebuješ mať nejakú koncepciu, projekt, musia prísta súhra hráčov, akú má Liverpool, akú má Real Madrid. A jednoducho čakal som, že teda už keď sme ich vyradili, že budeme čakať. No potom sa to zase naťahovalo a už až na konci sezóny a tak ďalej. A keď logicky sa človek nad tým zamýšľal, tak prečo naťahuje to rozhodnutie? Tak asi k úcte k Parížu za to, že teda tam tie 4 roky strávil a že po tom poslednom zápase príde ten prestup. A keď ja som to v jednom podcaste rozoberal, čo sa týka tých financií, to, že to je prehnané platovo, už to, že aké peniaze sa za tých futbalistov platia, to je úplne mimo. A čo sa týka tých platov, ak
nechápem, akú víziu, aký športový projekt a aké nastavenie musí mať klub, aký je Paríž, keď dokáže dať hráčovi 300 miliónov podpisový bonus, 100 miliónov po zdanení plat ročne, rozhodovať o hráčoch, ktorí prídu rozhodovať o trénerovi a rozhodovať o športovom riaditeľovi. A hele, Jakube, kdyby tohle všechno byla pravda, tak s tím souhlasím, ale ono skoro nic z toho není potvrzenýho. A já proč právě jsem načrtl tu tému, tak je hlavně kvůli tomu, že já čerpám čistě od Fabricia, ať už Instagram nebo jeho podcasty. Ale on toto sdělal vlastně, on dával přesně těto podmínky, že čo jsou podmínky, mluví Mbappé, o proč zostal. Ale fakt? On tam písal toto, hej, on tam písal, že 300 miliónov podpisový bonus, 100 miliónov not tax, čiže po zdanení čistých. Myslím, že Fabricio práve že nepísal. Já si taky myslím, že ne, já sleduju každou jeho storku a jakože já vím, že to kolovalo na internetu, ale co já jsem právě jakoby došel tady z těch, já fakt beru jenom to úplně ověřený zdroje, takže možná tam není úplně všechno, ale právě co jsem četl, tak plat by měl mít Mbappé stejný, jako měl dostat od Reálu. A takže to nebylo kvůli tomu, že by jako Paříž mu navídla dvakrát tolik nebo něco takového a že by to bylo jako právě o těch financích. Nevím už, jak to bylo s podpisovým bonusem, jak to je s tím, jak moc může mluvit do kádru a tak dále. Já jsem počúval Fabricia a on povedal, že plat aj bonus je velký, ale že všetky ty informace, které jdou, že 100 a 300 milionů, že to jsou jakože iba rumors. Že on to nevie potvrdiť, ale ani vyvrátiť, že to zhralo nejakú úlohu, ale že je to stále iba akože špekulácia, že ako chápeš ma, že on nepotvrdil 300 ani 100 miliónov. Ale že plat bol akože veľký, že je veľký, ale že nepotvrdzuje. A čo sa týka toho športového riaditeľa a hráčov, on to prirovnával k tomu, že je to niečo také, ako keď bol napríklad Messi v Barcelone a tiež tam mal nejaké slovo. Že proste veľký hráč v týme má nejaké slovo, ale že neznamená to, že Mbappé povie, že podpíšte mi teraz, ja neviem, Chouameniho a oni ho podpíšu. Alebo povie, vyhoďte trénera a oni ho vyhodia. Že on je iba jeden z mnoha, ale že má nejaké slovo ako hráč kabíny a môže nejako sa vyjadriť k tým témam. On to fakt Fabricio prirovnával k tomu Messimu v Barcelone. Že aj Messi mal nejaké slovo v Barcelone, ale tiež si nepovedal, že tak priveďte mi toho a toho, vieš, a oni mu ho kúpili. No jasne. Čiže on to rozprával nejako takto, že ono média to dosť nafúkli, že už Mbappé športový riaditeľ, že si bude teraz rozhodovať, čo sa bude diať v klube, ono to nie je pravda. Nie, že on bude športový riaditeľ, ale že môže rozhodovať o pozícii športového riaditeľa. No a tam presne to povedali, že ono to je také, že on môže rozhodovať, ale že on len vyjadrí svoj názor, že neviem, odvolajme ho, že hlasujem za to, aby sme ho odvolali, ale je jeden z mnoha, ktorí o tom budú rozhodovať. Áno, ale to jasné, OK, tak zase aby sme to nehovorili nejaké teda falošné informácie. To, že to možno médiá nafúkli, áno, môže to byť. Jednoducho, určite dostal tak zaplatené, že bude najlepšie platený hráč histórii futbalu. Ale to by byl i v Reálu, kdyby byl nejlíp placený hráč v histórii futbalu. Áno, akože od... Dobre, len dokončím, čo sa týka toho, že čo tej situácie v Paríži, že môj pohľad je na to ten, podľa mňa toto nemôže správny smerujúci klub alebo nejakým tým systémom futbalovým takto fungovať, že takto dostane hráč zaplatené s nejakými podmienkami. Ja to berem z tej pozície, že veľkú rolu podľa mňa u neho zahral jeho otec a celá tá rodina, že sú teda v Paríži a tak ďalej a nejakým spôsobom si myslím, že im to zahralo do karát, že dokázali Reál takto naťahovať a že sa teda z Parížu vyklulo alebo teda z toho ich chalafio, či jak sa volá, že mu dokázal ponúknuť takéto peniaze, že ho potom vlastne aj prezident francúzsky presviečal a boli všelijaké články okolo toho. Takže ja som v tomto štýle nahnevaný, pretože veľakrát sa vyjadril, že je to jeho sen hrať za Real Madrid, chce tam hrať. Poznáme oficiálny rozhovor prezidenta Monaka, ktorý vtedy tiež povedal, že keď dostal dve ponuky od Realu od Parížu, tak Mbappé povedal, že teraz chce ísť do Paríža, pretože na čo pôjde do Realu, kam pôjde, keď bude mať 23 rokov. Takže on sám už vtedy chcel hrávať za Real Madrid. Preto som veľmi prekvapený, prečo sa takto rozhodol, prečo tam zostal. Takže myslím si, že tie platové podmienky museli byť bezkonkurenčné a to, ako bude mať on teraz v Paríži pozíciu, to budeme môcť vidieť len časom. Ale myslím si, že nebudeme ďaleko od pravdy, ktorú som hovoril ja, alebo teda o tých súm a o tých peňazí a o tej jeho pozícii a tak ďalej, alebo o tom
o tých cca miliónoch, ktoré tu boli spomenuté. A čo sa týka toho Realu Madrid, keď si to Praža ty načrtol, je dôležité spomenúť to, ako hospodári Real Madrid za posledné roky. Jediný veľký prestup, ktorý bol, keď bola také vstúpenie do kaluži, tak bol Eden Hazard. Takže za tie roky predaj Ronalda ešte úplne super do Juventusu, následne nakupovanie mladých talentov, ktorí jednoducho išli síce za Vinicius, tam mal tiež okolo nejakých 30-40 miliónov, ale jednoducho sú to mladé talenty, ktoré sa teraz ukazujú, že bola výhodná investícia. Čiže za tie roky treba spomenúť počet trofejí, ktoré Real vyhral Ligu majstrov 4 krát, čiže ten prílov tých financií bol neskutočný a enormný, preto stále sa ukazuje Real ako tá najhodnotnejšia značka, ako klub, ktorý bol aj počas korony, ktorý neišiel do mínusu a tak ďalej. Čiže myslím si, že Real Madrid je v tej pozícii a nie je dotovaný teda ropnými magnátmi, že si mohol dovoliť zaplatiť Mbappého, pretože za tie roky, myslím si, že za posledné 2 roky sa na to aj vnútro Realu Madrid nastavovalo, že ten Mbappé príde, takže tie financie boli nejakým spôsobom kontrolované. Preto keď sa investovalo do nákupu nejakých hráčov, tak to boli ozaj minimálne sumy, alebo prišli hráči zadarmo, ako napríklad Alaba. Takže ťažko povedať. No, spomínal sa prestupový bonus 200 miliónov, ktorý by dostal od Realu Madrid. Takže bolo to tých 200 miliónov, ktoré Pérez ponúkal minulý rok za oficiálny prestup. Takže ťažko povedať. No, ale ako fanúšik Realu Madrid sa ma to veľmi dotklo. Aby som túto tému uzavrel, veľmi sa ma to dotklo, som veľmi sklamaný. Ja už som ho naozaj videl. Vilko môže priznať, že keď sme vychádzali z metra na zápas Real Madrid-Levante, tak sa tam maskot už prechádzal v Mbappé drese a už v tom novom, ktorý už bol predstavený len prednedávnom. Takže aj celý Madrid bol asi na to nastavený, veľa fanúšikov. Je pekné porovnanie, že Mbappé za 2 dní stratil okolo 700 tisíc na Instagrame. Fanúšikov mal, neviem, či 71,7 a má teraz 70 miliónov 800 tisíc. Čiže veľa ľudí musí byť teraz nahnevaných a veľa ľudí možno nevie pochopiť to jeho rozhodnutie. A ja ho neviem pochopiť takisto, pretože keď si raz chce splniť sen, tak myslím si, že tie peniaze sú nepodstatné. Ale tak vidíme, že u niekoho sú asi viac, jak nejaké to futbalové. Já právě i úplně souhlasím s tím, co jsi říkal, co se týče fungování klubu. Tam jako je to nespochybnitelný, že to, jakým způsobem funguje Real a jakým způsobem se vydává Real, je úplně něco jiného, než jakým způsobem funguje Paříž. Tam a plus to, že Real fakt v posledních letech nenakupuje. Jako v minulosti to bylo Galactico, který za mě nebylo jiný než Paříž nebo City a tak dále. Prostě nakoupili největší hvězdy a hrálo se. Takže to za mě nebylo v ničem jiný. Ale fakt je pravda, že posledních, řekl bych snad možná i 10 let, Real nějak extra neutrácí. Já nemám podložený číslama, ale pamatuju si, že někdy je přestupák, kdy Real utratí raketu a pak je přestupák, kdy oni fakt jsou schopní podepsat 2 hráče zadarmo, jednoho za 15 a je hotovo. Takže s tím souhlasím. I s tím, že se Real připravoval na toho Mbappého, tak taky jako souhlasím. Ale mě právě, proč jsem tu tému otevřel, tak mě je trochu líto toho Mbappého. Že je vlastně kritizovaný za to, že zůstal kvůli penězům a všude se předhazuje to, jak moc dostal peněz. Ale ono paradoxní je, že dobře, možná v Paříži dostal o trochu víc, ale jestli to bude 10, o 10 nebo 20, maximálně 20% víc, tak víc v Paříži nedostal víc jak 20%, než co by dostal v Reálu. Takže on, i kdyby šel do Reálu, tak je stejně nejlíp placený hráč historie, stejně dostává raketu a tak dále. Že to by za mě bylo jakoby stejný. A já jsem se právě i zamýšlel nad tím, proč by Mbappé jako mohl zůstat, že mě to upřímně totálně šokovalo. Já jsem fakt byl přesvědčený, že půjde do Reálu a říkal jsem si, jediný kdy, tak kdyby Paříž vyřadila Reál. No a potom, jasně, jak jsem říkal, šokovalo mě to, ale potom jsem se nad tom zamýšlel, to jsem ti ani neříkal, Vilko, a o čem, co mě jakoby napadlo, tak je to, že v Reálu prostě Real vyhrává tu Ligu mistrů v uvozovkách pravidelně, možná i bez uvozovek pravidelně, prostě nikdo to nevyhrává tak často a když tu Ligu mistrů vyhraje v Reálu, tak dobrý, vyhraje to a vyhrál to před ním spoustu jako hráčů, ale když to teďka dokáže vyhrát z Paříží, tak
tohle je fakt Mbappého Paříž. Není to Messiho ani Neymara Paříž, ale je to fakt Mbappého Paříž, a to bez ohledu na to, jestli podepsal smlouvu, jsou tam nějaký podmínky a tak dále. Ale Mbappé je fakt největší star Paříže. Já jsem si myslel, že to bude Messi, co přijde, ale Mbappé ho totálně herně jako naprosto zastínil. A myslím si, že nikdo by si teďka neupřednostnil Messiho před Mbappem. A právě i to, že rodina v tom 100% zahrála velkou úlohu, protože furt je to Francouz, který zůstal ve Francii. A je to prostě, je to domácí hráč a Italům se často nechce z Itálie, Angličanům se moc nechce z Anglie. A za mě je to takový, že jasně, fanoušci Reálu můžou být určitě zklamaný a možná i právě naštvaný. Ale důležitý point, Mbappé nikdy neřekl 100% odejdu do Reálu. On jenom řekl, že jeho snem je hrát za Real Madrid a že v létě měl zájem odejít. Že v létě měl zájem odejít. On v létě povedal, že on v létě chcel odjít. Jo, to vím. Ale potom vlastně od té doby, co se neuskutečnil ten přestup v létě, který i potvrdil, že chtěl jít, tak potom už nikdy jako znova nepotvrdil, jo, půjdu do Reálu. Jenom to bylo takový, uvidíme na konci sezóny. Ale on v každém rozhovoru říkal, respektuju Paříž a možná zůstanu v Paříži. On hrozně dlouho říkal, rozhoduju se, jenom to nikdo nebral vážně. On nikdo nebral vážně ty slova rozhoduju se. Upřímně, ani já jsem je nebral vážně. Já jsem čekal, že jsou to taky ty klasické fotbalové fráze, kdy si řekneš, jo, rozhoduju respekt se, ale vlastně je jasný. Jo, jenom respekt ke klubu. Ale reálně, kdybychom si prošli zpětně ty rozhovory, tak a teďka jakoby se na to podívali, tak on prostě jenom říkal, že se rozhoduje a přemýšlí. A za mě to bylo, nebo ten hate na Mbappého je hrozně přehnaný. A nejenom od fanoušků Reálu, ale obecně, protože on pořád nezůstal v nějakým, nevím, Villarealu, nebo nezůstal, já nevím, v United, který mu se nedaří a přeplatili ho, jo, ale zůstal v klubu, který je top, jasně, francouzská liga nikoho nezajímá, jasně, že ji vyhrajou, ale on má reálně velkou šanci vyhrát Ligu mistrů. Nedávno teďka byli ve finále, že jo, jak je to dlouho, dva roky zpátky, není to zas tak dlouho, a má reálnou šanci vyhrát Ligu mistrů, stejně jako jí má City, i přesto, že jí doteďka nevyhráli, tak mají velkou šanci vyhrát. City o něco větší, ale Paříž je furt jeden z velkých favoritů a mně právě přišlo, že Mbappé je za to rozhodnutí zůstat v top světovém velkoklubu, je hejtovaný, jak kdyby šel někam, já nevím, jak třeba Tevez, kam to šel někam do Číny hrát, úplně za nesmysl peníze. A mně to právě přijde tak, že jak kdyby ta Paříž nebyla vůbec jako, nebo no, jak kdyby ta Paříž nebyla jako respektovaná, a já chápu, že spoustu lidí nerespektuje, protože se tam rvou peníze, protože šejci, protože přeplacený hráči a tak dále, ale furt co se týče kvality toho kádru, tak ten respekt tam jako bejt musí, protože oni můžou porazit úplně kohokoliv v Evropě. Takže to bylo jenom takový, že já chápu frustraci nebo to, že jsou fanoušci Reálu naštvaný, ale v některých ohledech mně to přijde fakt hrozně krátkozraký z toho pohledu, že on je Francouz, zůstal ve Francii, je v klubu, kde ho milujou a v městě, kde ho miluje vlastně prostě celý stát, i prezident, a ve finále hodně slyším od fanoušků Reálu, že se kritizuje, jo, Paříž si koupí, koho chce, ale kde byli fanoušci Reálu, když bylo Galacticos? Oni si tam nakoupili hráči za 300 milionů tehdy. Jo, a za mě právě má to dvě strany jakoby mince a neříkám, že jsem úplně na nějaký straně, ale přijde mi, že na straně Mbappého není vůbec nikdo, tak jsem to chtěl tady jako jenom vytáhnout a zmínit tuhle tému taky, protože je to jako teďka je to aktuální, my když se o tom budeme bavit za měsíc, tak už to nebude tak horký téma, no. Budeme se o tom bavit v nedělu po finále. Jo, můžu ještě jenom k tomu, já už fakt jako to nebudu natahovat, ale já si trošku o tom myslím něco jiného. Myslím si, že ten hate, nebo nedívím se vůbec tomu hejtu na to Mbappého, a to z jednoho prostého důvodu. A dva roky jsme si všichni mysleli, že tam přestoupí. Všichni jsme si to mysleli. Z nějakého důvodu. My jsme si to nevymysleli hlavě. A určitě to byla taktika PSG, že natahovala to vlastně až do konce, vlastně předtím ho vlastně neprodali tomu Reálu, natahovali to až do konce. A já bych rozhodně jako těm šejkům nic nevěřil. Vzpomněte si na přestup Neymara, který prostě šel za strašný prachy a nějak se tam tehdy obechcou přes ten Katar. A co bys chtěl věřit šejkům? Ne, i ty podmínky, když se bavíme o těch... Sorry, já jsem to řekl. Jo. Já se vrátím k těm podmínkám. Já jsem to teda, musím se tady vládat trochu zastavit, já jsem to taky četl od Fabricia. Mě to psal kámoš, když se to stalo, a říkám, to je kec. Koukl jsem na Twitter a sdílel to Fabricio, ty podmínky, ale teď je pravda, že teď je tam nemůžu dohledat. Jo, ale já jsem to tiež hľadal.
fakt na Twitteru jsem to četl, ale i kdyby to tak bylo, jako reálně, můžu ty podmínky být klidně ještě mnohem větší. Prostě to, že tam má rodinu a že prezident ho má rád, to přece už dávno bylo, to není nic nového, co on zjistil teďka. A takže to je ten názor jeden, že chápu ten hejt, ale zase na druhou stranu chápu i jeho. Jako já se mu vůbec nevím, že v té Paříži zůstal. Proč by nejde, on ještě strašně mladý. No, jestli mu nabídli raketu, tak ať tam hraje 3 roky zase a klidně, jako hrál klidně, možná hrál teďka už ne, a jiný klub ho prostě bude chtít i za ty 3 roky. A bude ho chtít i Real Stopro za 3 roky. Jo, ať klidně vydělá, takže jako vůbec se jemu nediví. Ale zase se on trošku nemůže dít, nebo jestli se tomu dí, nebo těho fanoušci se nemůžou divit tomu, že lidi jsou na něho prostě nasraní, protože my jsme tady, i já, který mu je vlastně to celkem šumá. Jsem to věděl, nebo myslel jsem si to, že tam jde, že to je jistota. Jo, hele, já s tím právě souhlasím, no ale to je právě to, jak jsou braný fotbalový rozhovory, že když neřekneš 100% zůstávám, tak je to braný jako, že odcházíš. Ale on vlastně po tom, co on chtěl reálně odejít, kdyby v létě Paříž přijmula ty podmínky, on je v Realu Madrid, není o čem. Ale Paříž to prostě riskla a my jsme jí za to v létě kritizovali, asi všichni, že prostě jsou blázni, že odmítli 200 míčů a nakonec se to ukázalo jako skvělý rozhodnutí. A určitě to nebyla žádná taktika toho, že hej, teďka natáhneme Real, to je blbost, protože Paříž by byla sama proti sobě, že jo. Oni toho Mbappého chtěli už předtím a Mbappé jasně řekl, že chce jakoby odejít. Takže to jakoby určitě nebyla nějaká hra ze strany šejku nebo něco podobného. Oni ho chtěli podepsat, kdyby mohli, jak ho podepsali už jako dávno. A no, takže jako tak, no. Ale pojď. Já chcem ještě len v krátkosti to, co si hovoril, že ano, ja som bol tiež z tých fanúšikov Realu Madrid, ktorí boli veľmi radi, keď sa vybudovalo druhé Galactico. To si pamätám, prvé nie, to som len veľmi dobre sledoval. Len trošku by som ťa chcel poopraviť, že Real vybudoval Galactico a prišli výsledky. Paríž buduje Paríž už koľko? 5 rokov a nemajú žiadny výsledok. Takže to, že vyhrávajú francúzsku ligu 4-krát z posledných 6 rokov, OK, predbehlo ich Monaco, Lille. Tento rok napríklad vyhrali len ligu, sa mi zdá. Vypadli v obi dvoch pohároch. Mm-hmm. Takže na druhú stranu, ak mám zostať v Paríži, som Mbappé, som ten ťahún, aký športový projekt si vybereš? Keď vieš, že ešte celý budúci rok bude s tebou. Messi bude s tebou, Ramos, budú s tebou doslova dôchodci, vieš. Real, keď budoval Galactico, tak bola nejaká, podľa mňa, schéma, alebo teda nejaký prieskum toho trhu, že ako by mohol ten tým fungovať, ako by mohol byť zložený, akého trénera k ním hodiť a tak ďalej. Ja toto v Paríži nevidím. Ja nevidím Paríž víťaza Ligy majstrov v nasledujúcich 3 rokoch. Budúci rok určite, pretože s Messim už nevyhráš nič, naozaj. Messi tam je teraz len na dopočtu, podľa mňa. Má podpísanú zmluvu, nevie francúzsky, s kým jediným tam vie, možno s Dimariom alebo s Icardim sa porozpráva, to je tak všetko. Máš tam hráčov, ktorých oni podpisujú, lebo si niekto luskne prstom, tak si zoberie, lebo môžu si kúpiť hocikoho. Áno, kúp si hocikoho, ale namiešaj ten drink tak, aby jednoducho ti chutil, aby vyhrali všade, aby kráľovali všade. A to sa nestane s Parížom, pretože oni v mojich očiach nemajú koncept. A myslím si, že to pochopí aj Mbappé, má zmluvu do 2025, to sú 3 roky. Dávam im jedno semifinále Ligy majstrov, podľa môjho názoru. A z tej druhej strany... Počkej, Vlado, mám pro tebe nabídku. Čo ťa presvedčí... Počkej, môžu? Ešte, môžu? No, daj. Mám pro tebe nabídku. Když Paříž vyhraje do 3 let Ligu mistrů, tak si vyfotíš v dresu Mbappého v Paříži. A dáš to, já nevím, na Instagram nebo na Facebook a můžeš si vymyslet pro mě, co chceš, pokud nevyhraju do 3 let. Dobré, platí. Tak jo. Platí. A počkej, nie v Paríži, v jeho drese parížskom Mbappého, ano? No jasně, jakože dres PSG s nápisem Mbappé vzadu. Dobré, může být, souhlasím. Berem tě za slovo. Můžeš si pro mě pak taky něco vymyslet, no. Kámo, v drese Gerarda. Pre Marťasa. Ale teď my už tu sázku máme, ne? Tady tu vetu. Kterou? To... No, ty si to nepamatuješ. Já jsem schválně na to čekal, když jsme náhodou vyhráli, že bych to pak tak jako eso vítal, jako trup vítal. No. My máme společně sázku, že kdo vyhraje dřív, když vyhraje dřív Liverpool titul než Manchester United, tak dáš fotku v liverpoolským dresu a když Manchester United dřív než liverpoolským, tak já v manchesterovským. Ano, říkal jsi to tehdy, když jsi ještě myslel, že United posílili a byl hrát superově, když jste tady z toho, že měli ty jiskřičky v očích a byli jste toho nadšení, prostě že je posil.
Říkal jsi to tehdy. Yes, jako, ale jestli jsem to řekl, tak to platí, tak pohoda, dodržím svoje slovo, pohoda, není problém. Ano, ale tady furt to City, že jo? No právě, jako vy jste vyhráli za 30 let jednu, já jsem v klidu. Ale víš co, my to děláme právě, hele, je to pravda, ale my to děláme. Liga mistrů, výhra a liga. Teď bude Liga mistrů, výhra a příští rok liga. Takhle jeden na přeskáčku, nemůže začít na půl. Vy to děláte tak, že 13 rokov vyhráte Ligu majstrov, potom vyhráte o rok ligu, takže teraz máte zase 13 rokov, kedy vyhráte ďalšiu Ligu majstrov a potom vyhráte titul. Taký je cyklus. Přesně je to tak, jak jsem to řekl já. Nie, 2005, 2018, 2019. Takže teraz máte 2005, 2031 máte Ligu majstrov, 2032 titul. A já... Dobře, tak když to teda vezmeme k té sázce, takže United. Jo, nic. Můžu, hele, já jenom k tomu dodám, když se hádá fanoušek Liverpoolu a United, tak se fanoušek Reálu směje, protože ty trofeje nemusí ani počítat, nebo nestihá ani počítat. Je to tak. No, nevím, těž tam mali období v Lige majstrů, kdy tam vrátali už na 10 ročí, alebo... No, ale pak přišel Mourinho, opravdový trenér a vrátil je zpátky, že jo? Ok, no. Každopádně vrátíme se k Lige majstrů, trochu mi se zamotali. Pritom Mbappé má celkovo. Takže vrátim sa späť na otázku pre Marťasa. Marťas, ty si tam mal Villarreal supera, ktorý bol taký, že odpisovaný. Hej, my sme si už chceli pozvať chlapcov z Michaloviec do podcastu na finále. Nevyšlo nám to nakoniec, keďže oni majú fanklub. Prekvapil ťa Villarreal v tom semifinále? Pretože to bolo fakt akože v istý okamih to vyzeralo tak, že sa tu rysuje nejaké veľké prekvapenie. Hlavne teda v tej odvete. Hele, rád bych tady zamachroval a řekl bych, že nepřekvapilo, protože i na tom semifinálovém streamu jsem říkal, jako, že Villarreal má Emeryho a tohle, ale to je takový, když něco říkáš a stejně si u něj si jako myslíš, ne, co nemůže stát. To rozpráváš vlastně iba preto, aby si v případě nějaké zahambeky nevyzeral jako úplný kretén. Ne, no nechceš působit namachrovat. No přesně, já rozumím. Ale jako, ne, popíšeš ty kvality toho soupeře, ale stejně jako v tom duchu si říkáš, jsme favoriti. Nemůžeme prohrát. Jasně, já rozumím. A teď to první semifinále si myslím, že jsme pak jako odehráli tak, jak jsme hráli celou tu Ligu mistrů kontrolovaně. To byl náš zápas, my jsme k ničemu nepustili. Pohoda, lahoda, jahoda, prostě fakt super zápas. Úplně s přehledem. Druhý zápas. To jako byl, musím říct, superový zážitek, jako už jsem to tady ze začátku zmiňoval. Když nám tam vystřelili ty dva góly, tak jako, a zase nebudu machat, fakt jsem se začínal se bát. Toho, že jako vypadneme, začínal jsem se bát těžce vás, protože to bych nepřejil, to jako... To bys byl úplně v kundě, kámo. To by byl v piči, jo, to jako, kámo, jako... To byste rupli z Villarreal. Ten stream, kdyby pak sledoval, no to bych nesledoval samozřejmě, ten stream, kdyby tady byl ti chlapci z Michalovic, nebo... To je jedno, kdyby tady byl, to je úplně jedno. Kámo, fotbal netradičně by se proměnila fotbal Škodolibě. Každá zmínka jenom, to by... No, to je jedno, nebudem se tomto. Ale jako ukázali jsme tam zase tu sílu a jsem za to rád, i když fakt jako chvilku jsem se trošku bál. A ten zápas jsme ještě vyhráli, mimochodem jsem se na to vsadil, takže děkuju. A když jsme vlastně prohrávali 2-0, tak jsem si vsadil, že vyhrajem. A abych to ještě asi víc prožíval, nebo nevím, proč se takhle trápím, ale to je jedno. No, ale nicméně ono to ukázalo vlastně, já se teda nechci trošku zase vracet k té lize, jo, ale i ty poslední zápasy vlastně v té lize, až do toho vlastně posledního hracího dne, jako bylo to utrpení, ukázali jsme vždycky si, vlastně jsme taky ty zápasy, myslím, dva jsme tam otáčeli, vlastně i s tím Wolf jsme to otočili, otáčeli jsme to, myslím, s Aston Villa jsme to otáčeli, takže byla to už taková bolest a ono to trošku tak směřuje k tomu finále, kdy nám trošku odchází podle mě taková ta lehkost, ta forma a jako nějak to vždycky ukoupeme, ubojujeme a směřuje to teďka až k tomu finále, kde máme nevyspytatelný Real Madrid. Takže na to se velmi těším. Nicméně, abych se teda vrátil k té Lize mistrů, tak co se týče toho semifinále, jako dopadlo to podle očekávání, byl tam i takový dramatický prvek, asi pro diváky, aby to bylo zajímavější. Když to zhrnu ještě trošku víc, tu cestu tou Ligou mistrů, je pravda, že my jsme v posledních těch, v těch kolech v tom pavouku měli snadnější soupeře, a i ta Benfica, to jsme vlastně tady naposledy zmínili, nás trošku potrápila, ten druhý zápas, jako nebylo to úplně taková jako procházka růžovou zahradou, ale co se týče skupiny a vlastně prvního, to je tuším osmifinále s Interem Milan, kde jsme to taky kontrolovaně vyhráli, tak jako fakt v Lize mistrů předvádíme ten rok superový výkony,
doufám, že v tom budeme pokračovat. A jako podle mě jsme zaslouženě ve finále. Jo, takže... Mě ještě napadlo k tým rečem, jako si spomínal Marťa, trochu se vrátím k tomu, že k tým rečem před Villarrealom, že něco rozpráváš, ale stejně si myslíš, že prostě to vyhráte. To je jako Liam, keď rozpráva, že no, tak já neočekávám, že vyhráme Ligu majstrov, my to ani nechceme, my chceme Ligu, a přitom všetci víme, že Liam z Manchester City by tu Ligu majstrov chcel. Ale jednoducho... Jo, a hoši, ale počkej, teď jsi se strašně nahrál, protože já jsem na to myslel, že vám to mám říct. Já se omlouvám Vladovi, já tady z toho nechci dělat podcast a Manchester City United versus Liverpool. Ale vy jste mě v tom... versus Everton, ano. Vy jste mě v tom podcastu s tím City strašně jako zklamali, jo, vy dva. No. Protože já chápu, jo, vy jste byli nadšení, že prostě vyhráli, že Liverpool to nevyhrál. Já to všechno chápu, všechny poznámky na Liverpool, byl jsem na ně připravený, chápu. A že jste mu to dali tak zadarmo, že mu na té lize mistrů nezáleží. Hoši, to je pod vaší úroveň, ne? Já jsem vlastně za pořádný zbrdy, ne, že mu to necháte. Ale víš co, já musím říct. Liga je důležitá, na lize mistrů nezáleží, no to jako nevadí. To hele, já si myslím, že mu dáte trošku větší hele, čašku. Sorry, já se musím obhájit a ono to fakt, my jsme to nahrávali snad půl hodiny po konci zápasu, takže fakt v tom byly emoce a já musím přiznat, že já jsem se hodně dlouho netěšil, tak hodně z gólu, jako když to tam zajebal Gundo. Takže fakt to bylo hodně tím a jako byli jsme na Liama extrémně milí a vůbec jsme mu tam nic nevraceli, nevyčítali, ale to fakt bylo tím. Hele, úplně stejný bych byl milý na tebe, kdyby vy jste ve finále porazili City. Já bych byl tak nadšenej, ty vole, já bych ti fandil celý podcast. Bych tam skandoval Martin od začátku do konce. Takže víš, že to je prostě tak, že já jsem prostě hlavně nechtěl, aby Liverpool vyhrál ligu. Když vyhráte Ligu mistrů, jasně, nefandím vám, ale řeknu si, OK, ale nevadí, prostě jste fakt dobrý. Ale a naopak jsem nechtěl, aby si ty vyhráli Ligu mistrů a ty vede, by si ty vyhráli Ligu mistrů, by byl úplně straný. Naopak, když si ty vyhraje Ligu, říkám, jasně, jsou fakt dobrý, jsem s tím úplně v klidu. Jo, takže jako, jasný, já to chápu, mě to bylo jasný, ale stejně jako... No, Liga mistrů pro nás není důležitá. Jo, jasně, prostě, Liga je nejlepší. Ty vole, říkám, na co se to dívám do prdele, vole, co to je? Ty vole, proč tam nejsou, proč se tady můžu připojit, abych mu to hned řekl. No, tak asi zase, keď si pozrieš tie oslavy toho ligového titulu, tak asi nechce vyhrať Ligu majstrov, lebo tak to by bolo trochu trápané. No, tie fotky tých piatich fanúšikov, no, ktorí tam behali za tým autobusom, no, to bol tiež veľký trápas. Kámo, jasný divadlo proste. Ale pozor, mali dymovnice. Počkej, jaký fotky mne to uteklo asi? Tak boli fotky z nejakých tých zákrút a z toho akože Paradise Trophy, no jak sa to volá, no proste keď chodia s tou trofejou, vieš, a tým autobusom. A boli miesta, kde fakt neboli fanúšikovia, vieš. Hele, když jsme u toho, tak stejně jim na to nezáleží, je to nezajímá, je zajímá ta Liga mistrů, to je jasný, akorát oni to slavili tak, že to prostě otočili v tom zápasu, oni slavili to otočení toho zápasu, nějaká pátá liga, prostě to je úplně nezajímá, to úplně oni chcou Ligu majstrů, ale proveďme si úplně, Karim. Oni touží, oni říkají jako, že to je, není soutěž nejlepší, úplně potom touží ten Pep, to úplně chce, to je prostě, to je nemyslí, on to úplně... Ale jako, liga důležitější. No, vlastně Karim jim to prekazil, no a jsou z toho hotoví, no, tak to nějako, tak to nějako maskuju. Pojďme ale preč od City a Ligy majstrov, to je tak, nie je prostě... Ne, asi pojďme se bavit o těch... To nejde dohromady, to nejde dohromady, City a Liga majstrov, takže pojďme preč od City. Vlado, začnem teda opět tebou. Očekávání od finále, Real Madrid, Liverpool... Aký očakávaš priebeh zápasu? To je podľa teba tak favoritom možno, tak možno objektívnejšie a čo celkovo očakávaš od toho finále? Aký zápas? Vieme, že napríklad taký Marťas, on to berie ako nejakú odvetu v roku 2018, ak sa nemýlim, teraz idem z hlavy, to zranenie Salaha a tak. Ako sa na to pozeráš ty? Rozmýšľam nad dvomi variantami a neviem ani ja možno, ktorú si tak vybrať, alebo ktoré by som bol väčším zástancom. Či pokračovať tým systémom, akým Real hral, a teda nejakým spôsobom budem musieť pretrpieť tú zálohu Kroos, Casemiro, Modrič, alebo veriť, že Ancelotti sa odhodlá a nasadí teda tie mladé pušky do zálohy a uvidím, ako sa bude vyvíjať zápas a následne možno teda by sa tam hráči ako Kroos, Casemiro ukázali. Ja som to hovoril vo viacerých zápasoch, pred viacerými zápasmi, po viacerých zápasoch a ukázal to Kamavinga s Valverdem, že dokážu hrať veľké zápasy, že dokážu hrať od začiatku, dokážu nastúpiť do zápasu.
Takže pre mňa by bolo úplne tým najväčším potešením vidieť takú zostavu, ako sme veľko videli naživo v Madride, čiže Modrič, Kamavinga, Valverde, pretože sme videli, že tam to bolo z jej strany naozaj tá záloha fungovala perfektne. Otázkou ale je, aj ako nastúpi Liverpool, pretože viem, že tam mal nejaké problémy Thiago, takže tá záloha, myslím si, že je tam tiež taká, že či vôbec bude hrať. Ja, čo som Liverpool občas sledoval a pozeral som, tak myslím si, že Salah je trochu mimo formy teraz ku koncu. V tom zápase, ktorý som pozeral aj teraz tým Wolves, že som to tak prepínal, tak sa mi nejakým spôsobom zdalo, že sa nejako extrémne snažil dať gól. Áno, chápem, chcel vyhrať teda najlepšieho strelca, aspoň si to ja myslím. Nemám ich tak nasledovaných ako Real, ale môže zahrať aj to, že teda Van Dijk je po zranení, Salah je takisto po zranení, je možno trochu mimo formy, môže tam byť nejaká tá psychická zase na liverpoolskej strane, že chcú ísť za to odvetou, chcú to Reálu vrátiť, ale ani to nemusí byť tá výhoda a práve z toho môže byť veľmi rýchlo nevýhoda. A možno aj psychická, takže by som povedal, že ty vole, tak nevyšla nám liga a proste aspoň tú jednu veľkú trofej urvať, no je to tam niečo také môže byť v hlave, pretože fakt tí hráči, keby prehrali dvakrát, tak to už by bolo také asi moc na nich, no. Tak som ti len skočil a kľudne pokračuj. No. Ono, nie, akože je to tak vo všetkom, nielen vo futbale, ale aj v živote. No jasne. To je jedno, v jakom, tá psychika je jednoducho 80% toho všetkého, ak nie viac. Jednoducho, tí hráči musia mať tých ja tomu hovorím, že happiness manažerov, ktorí dokážu na takéto veľké zápasy nachystať. Ale ja verím v to, že budeme chcieť, alebo že teda Ancelotti to nejakým spôsobom pripraviť tak, že využije tých mladých hráčov. Otázka je, či od začiatku, alebo ku koncu. Možno by som sa prikláňal, áno, ku koncu, alebo po polčase, kedy budeme môcť ťažiť z toho neskutočného fyzického fondu Valverdeho a Kamavingu. Takže ja verím, že my budeme tí, ktorí sa budú snažiť diktovať tempo. My budeme tí, ktorí pôjdu si od začiatku za víťazstvom, že prekvapíme Liverpool, že na nich nabehneme, pretože to sú aspekty, ktoré ja si myslím, že Liverpool čakať nebude. Pretože, tak jak to tu Marťa spomínal, aj keď, alebo teda aj Luky hovoril, aj v zápase možno teda s Chelsea, nebral by som to, že to bol vyrovnaný dvojzápas. Ja si myslím, že aj so zápasom s Chelsea bola o nie jeden, ale o dva kroky popredu a bola lepšia v tom dvojzápase. My sme boli efektívnejší. V City to bolo jasne vidieť, že my sme zaostávali, ale opäť tá efektivita, z ničoho sme dali, dá sa povedať, góly aj v City. A možno verím tomu, že opačne nabehneme my na ten finálový zápas, pretože to je len jeden zápas, nehrá sa žiadna odveta. Bude to musieť byť zápas, v ktorom sa tí hráči budú musieť ukázať, budú si musieť jednoducho strážiť tie taktické pokyny a že môžeme tým Liverpool prekvapiť. Neprehrali sme nad nimi dlhú dobu, minulý rok, aj keď sme sa stretli, alebo pred dvomi rokmi to bolo, vtedy sme vyhrali v tom štvrťfinále, keď sme potom postúpili do semifinále a tam nás Chelsea vyradila. Čiže ja verím tomu, že tí hráči to v sebe majú, že sa na ten finálový zápas pripravia veľmi dobre. A hovorím, otázka bude len tá základná zostava. My, chvála Bohu, možno to vidím na rozdiel od súpera, od Liverpoolu, my si myslím, že máme bohatšiu lavičku a máme z čoho vyberať. A máme tam tých variantí naozaj veľa. Máme tých hráčov v dobrej forme, dá sa povedať všetkých, či mladých, či starších, takže Ancelotti len musí namiešať tú správnu polievku, ako sa hovorí, ten finálový zápas. Luky, veríš tomu, alebo myslíš si, že jednoducho dokáže Real prehrať Liverpool? No chance. Takže Vladové slova, že na nich vyletnú, alebo že budú diktovať oni tempo hry, nemyslíš si, že je to možné? Lebo ja to tiež neočakávam, popravde. Ja to tiež neočakávam. Hele, co se může stát, že Real na ně vletí a prvních 10 minut, pokud by fakt nastupila ta záloha Kroos, Modrič, Kamavinga, Valverde, tak je možný, že třeba prvních 10 minut na ně vletí a Liverpool tím bude zaskočený. Že fakt a můžou je přehrávat, ale nevěřím tomu, že ve většině zápasů by Real byl lepší, nebo že by dokázal Liverpoolu přehrávat. To si a fakt nemá na to kvalitu, alebo Ancelotti taktika? Lebo keď sa pozrie na zálohu, kámo, Kroos, Modrič, Casemiro, alebo to je jedno, čo tam bude, tak jednoducho to sú hráči, ktorí vedia hrať pod tlakom, chápeš? To zase nie sú akože nekopovia ako Freda McTominay, chápeš ma?
Takže podľa mňa potenciál prehrať alebo odolať tlaku Liverpoolu tam je otázka. Hele, že... to jo, ale i on, jo, souhlasím s tím, ale další věc je prostě pressing Liverpoolu. Oni jsou magoři prostě. No jasné, ale tak zase oni týto hráči kroz, jakože mě vyhrať pod tlakom, vyhraje pod tlakom. Ale jasně, že jo, ale... Hele, já si nepamatuju, že za mě ani Real, když byl jako s Ronaldem, tak nebyl nějak úplně ultra dominantní pod Zidanem. Mm-hmm. Že to často bylo tak, že oni byli prostě brutálně efektivní. Že to nebylo tak, že by ty soupeře totálně přehrávali, jak třeba Guardiolovo Barcelona. Mm-hmm. A takže... A tehdy tam taky byl Kroos, Casemiro, Modrič, ale byli v jako životní formě. Modrič má životní formu už 15 let, jo. Ale jako ty ostatní. Mm-hmm. Za mě to je jako nereálný. Liverpool má podle mě líp prostě poskládaný kádr, ať už se to týče držení míče, kvality jeden na jednoho. Dynamiky, pressingu. Dynamiky, prostě kompletně nevěřím tomu, že Liverpool by, že by Real jako přehrál Liverpool. No jasně, můžeš si říct Vinicius, výborný, OK, jeden na jednoho. Jasně, ale v Liverpoolu máš takyhle čtyři hráče. V Realu máš fakt jenom Viniciuse. Rodrigo teďka chytl formu jako v závěru sezóny, vím, ale furt je to jenom forma teďka v závěru jakoby sezóny. Že víš, když ho srovnáš prostě s Salahem nebo s Manem a i s tím Diazem, kámo, no jasně, Diaz je jezdec, my si z něho děláme prdel, ale on je fakt jezdec, ty vole. Uh-huh. Takže nemyslím si, že je to reálný. Nemyslím si, že je to reálný a právě naopak... Co mně by se jako líbilo, tak takhle, na jednu stranu bych taky hrozně chtěl, aby začal hlavně Kamavinga v základu. To bych si fakt přál, ale... Já Valverdeho. No, ale co si já tak říkám, že tyjo, nebylo by lepší, kdyby tam prostě přišli v 60. 70. Kamavinga s Valverdem na unavenější Liverpool, fungovalo to ze City takhle, fungovalo to i v těch předchozích zápasech a já neříkám, že to nezvládnu od začátku, ale myslím si, že by to mohl být docela dobrý taktický manévr, protože když tam přijde Kroos oproti unavenější obraně, tak to je úplně jedno. On prostě stejně bude nejpomalejší na hřišti, i kdyby tam přišel ve 120. Takže a tím vůbec nesnižuje jeho kvality. On je famózní na míče, on je výborný fotbalista, jeden z nejlepších záložníků, co kdy hrál jakoby za Real a obecně. On je fakt jako Kroos je král, ale jemu nepomůže to, že tam přijde čerstvej. Jo, to z jeho hrou vůbec nic nezmění. Ale když... Mohlo by to změnit, kdyby Real vyhrával, dajme tomu. Jo. Souhlasím, to jo, protože jako on ten míč dokáže udržet, no. Mm-hmm. Ale... Toto je to presne, že máš tie dve varianty, že my máme tak bohatú tú zálohu, mm-hmm. že naozaj si dokážeš ozaj rôznorode vybrať, ako začať. Či práve s tou, nie že starinou, ale s tou zlatou generáciou, Kroos, Casemiro, Modrič, a potom následne s tou overenou taktikou, že teda potom tam tí mladíci pôjdu a majú ten fyzický fond, alebo prekvapiť mm-hmm. ten Liverpool, dokázať s tými mladíkmi nahrať od začiatku zápasu, vieš, ono to kľudne môže byť 1-0, 2-0 a v tej 70. minúte to uzavre tým, že tam pošle skúsených, ako je Casemiro s Kroosom, ktorí budú vedieť držať loptu. Casemiro ostane taký ten predstoper, si dovolím povedať, že taký piatý obranca. Veš, tých variácií je strašne veľa, ako sa to bude vyvíjať, len to je to, že musí správne naladiť ten tým od začiatku, lebo yep. vieš, môže tam prísť Kamavinga s Valverdem 70. minúte, ale možno prehráva 3-0. Alebo no práve, no to, jasne, to už veľmi, no to už veľmi zmysel nemá. Ale zase neskoro. To není tak, že by Kroos, Kasem byli neschopní a kdyby nehrá Kamavinga, jak se nemůže vyhrávat. No jasné, jenom... jasné. Ja. To je jasné. Jasné. Marťas, aký očakávaš priebeh finále ty? Vy ste tým, ktorý dokáže hrať otvorenú partiu zo City, to nedokáže asi žiadne mužstvo na svete, lebo... Povedme si úprimne, na to iné týmy asi nemajú. Liverpool to dokáže, čo značí, že ako sú kvalitní. Tak aký očakávaš prebeh zápasu ty? Budete búšiť, ako búšite pravidelne v Premier League do súpera, alebo to bude práve také, že Real bude mať trošku viacej loptu na, ako ste zvyknutí a budete sa snažiť využiť práve, neviem, Trenta, Robertsona, Salaha, Maného, Žotu, kto tam už bude? Upřímne si myslím, že to bude standardní Liverpool. Mm-hmm. S vysokým pressingem, zachytávající odražený balóny. Budeme se snažit držet míč, jak to děláme poslední dobou. Jako strašně, jako vždycky záleží na tom, co ti dovolí hrát soupeř. Jo? To není jenom o tom, že si něco prosadíme my, ale většinou se nám to daří prosadit proti všem, snad možná kromě City, který ten pressing je taky výborný. Nicméně, já když se tak zamyslím nad tím průběhem,
A co i ukazují poslední ty zápasy, jak jsem to zmiňoval, kam trošku jde ta forma dolů, možná je to ta únava. Tak já se čeho se bojím, tak se bojím prostě proti útoku. Je to tak. Jo. A zvlášť ještě s vašimi ofenzivními backmi a s Viniciusom a Rodrigom na křídla. Přesně. Já souhlasím. Jo, jako já se nebojím, že by Arnold nestíhal Viniciuse jako rychlostně nějak asi jo. Pozičně. Ale ne, když bude prostě někde u brankové čáry a bude muset dobíhat. To se strašně bojím a ono se to strašně ukazovalo i proti těm v úvozovkách horším týmu v Premier League. Ty protiútoky, my jsme to vlastně nezachytávali a kdyby prostě Alisson neměl takovou formu, jako má, jako třeba jeden na jednoho, tak prostě bychom těch gólů dostali víc a třeba bychom už dávno z té hry o titul byli vyřazeni, protože ty šance začínají vlastně vyjádálem v Lize mistrů a pak i s Aston Villou, i s tím Wolves teďka. Prostě ty protiútoky, jako to se strašně bojím u toho Realu, jako Benzema a hlavně ten Vinicius, ten rychlej, strašně se mě líbí, jako já jsem nikdy takhle nevnímal, a teď jako sleduju ty Lize mistrů, tak opravdu jako klobouk dolů před ním, je výborný. Takže tohle se hodně bojím a pak si i všímám toho, když jsme se někdy třeba jako v tom zápase, když jsme třeba vyhrávali a ten soupeř nás zatlačil, tak my nejenom, že neumíme zachytávat ty protiútoky, mně přijde, že my neumíme ani ty protiútoky hrát poslední dobu. Jo. Zkuste se, asi to neuděláte, ale zkuste se podívat na nějaký sestří posledních zápasů. Ty naše protiútoky jsou prostě pomalý, nepřesný, mně přijde, že ti hráči najednou nevíjou, kam tam mají prostě přihrát. Ten Jota, ten je taky dost formy, ten tam prostě vždycky nějak plácne. Takže musíme hrát teda tu naši hru, z tohoto plyne, my nemůžeme hrát něco zataženého, to nám není vlastní, aby jsme my hráli na protiútoky proti Realu. Musíme hrát tu naši hru a musíme si strašně dávat pozor na ty protiútoky, protože to si myslím, že troufám si předvídat, že bude hodně rozhodující. Já souhlasím. Jo, jestli mi hodně rozhodující. Já po tom, co jsem viděl i proti třeba tomu City hlavně v tom prvním zápasu, že Benzema se jenom dotkne balónu, dotkne, jo, to prostě trefí a on dá gól. Prostě vysvětlete mi to. Tak to je prostě forma, no. to nejde asi myslím. Fakt jako, jako tak toho se strašně bojím. Plus, co se týče naší zálohy, jako zase z Liverpoolu nebo takhle celkově z těch zdrojů chodí fakt jako zase klasicky kusy informace, nic se člověk prostě nedozví pořádně. Nicméně, Thiago si myslím na 99% určitě nenastoupí. Už trénoval, ale jsem dneska četl. No a já jsem četl hodně zpráv o tom, že má prostě problémy, že má problémy vlastně on to má s tím má sestra, nevím, teď mě to vypadlo. Nicméně u něho jsem četl několikrát, že prostě nenastoupí. Jo, a říkám, ty informace jsou kusy. Fabinho je taky s otazníkem. Salah ten teda OK, ten si odpočal. Virgil by měl snad taky nastoupit, to je taky v pohodě. A jako nic proti Milnerovi, jestli nastoupíme s Milnerem jako s defenzivním záložníkem, tak to bude prostě hodně bolet proti Realu. Jo, takže forma, ty vole, čoko, sorry. Forma nám trošičku upadá, vy Salah, to jste tady zmiňovali, prostě rozhodně není takový jako Salah v první půlce, i když si myslím, že pořád dokáže rozhodovat důležitý zápasy, i vlastně teďka dal gol, vlastně, i když už pro nás potom nebyl důležitý v kontextu těch dvou zápasů, ale dal ho teďka proti Wolves. Nicméně, ještě jsem chtěl, ještě jsem chtěl zmínit jednu věc, co tady byla zmiňovaná. To, že můžeme mít prostě nervy z toho, že to musíme vyhrát. Ale já si myslím, že to finále Ligy mistrů je to jeden zápas. Myslím, že nervy budou mít oba dva, protože všichni to chcou vyhrát, jo, tak všichni. Nicméně, já trošku naději vidím v tom, že my už nejsme prostě takový ten tým, který byl poprvé v tom finále s tím Reálem, teďka v tom roce 2017-2018. Kdy prostě jsme tam fakt jako koukali, jako ty vole, co tady děláme prostě, jak jsme se sem dostali, protože ten rok v té lize to nebylo tak přesvědčivý. Salah měl výbor, nejlepší vlastně sezónu, do toho tehdy střílel ty šílenosti, ale v té lize my jsme jako skončili nakonec nějaký čtvrtí, nechci, jako nebylo to tak prostě v topu, byli jsme na něm extrémně závislí, tak jak si říká, že teď je ta hra na něm hodně závislá, samozřejmě svým způsobem je, když má Salah extrémní formu, tak to jde samozřejmě poznat celý tým, hraje mnohem líp, ale tehdy, prostě jak se zranil, tak to bylo prostě úplně jiný tým, tehdy jsme na něm byli extrémně závislí. Teď už si myslím, že jsme v tomhle trošku takový ostřílení, že už bychom se z toho nemuseli posrat. Jo, že už prostě ty zkušenosti máme. Je pravda, že na Real moc hrát neumíme, dlouho jsme ho neporazili, ale pokud si dobře pomínám, poslední výhra na ním byla nějaká 4-0 nebo 5-0. Bylo to jako, že jsme vám docela dali hašte.
Ale je pravda, že poslední zápasy prostě nám nejdou. Nicméně, já jsem si přál raději Real než City. To jsem vlastně tady na poslední říkal. A ne kvůli tomu, že bych to City nepřál, což je samozřejmě taky pravda. Ale i kvůli tomu, že prostě... Já si myslím, že ten příběh z toho finále 2018 je spíš tak pro ty fanoušky, že tam není nějaká prostě zášť nebo fakt jako nějaká extrémní motivace. Úplně to tak prostě nevnímám. Ale přijde mi ten Real pro nás herně přijatelnější soupeř. Jo, protože to City je prostě, to je prostě podle mě fakt jako válec a navíc oni na nás podle mě umí hrát. My je nejsme schopni jako porazit, jsme vlastně porazili City v tom FA Cupu, to se nám teda povedlo, ale to podle mě se nám hodně povedlo z toho, že oni třeba ten první počas hráli jak tušky. Takže my na ně moc neumíme, ale hele, já si myslím, že určitě podržíme míč a rozhodující budou protiútoky Realu. Mm-hmm. To si myslím, že bude taky nejvíc klíčové. Já tě souhlasím a podle mě to bude asi i klíčové, ako to dokáže Liverpool brániť. Samozrejme, možno Liverpool dva góly a potom jeden gól, keď dostanú, tak pohoda, ale nezabúdajme, že protiútoky veľká hrozba a Benzema aktuálne to je doslova magic touch. Proste on keby podľa mňa vystrelil z polovice proti Alissonovi, tak on dá gól, hej, ako s nadsáckou, ale jednoducho jemu teraz všetko hrá do kariet. Takže protiútoky určite, to bude najsilnejšia zbraň Realu Madrid. Jednoducho s tým ešte, s akými ofenzívnymi backmi hrá Liverpool, jednoducho Vinicius tie nábehy vie, videli sme to s Vladom na vlastné oči, OK, bolo to Levante, ale on si počká na tej polovici, ten obranca alebo útočník, proste, alebo záložník chytí tú loptu a on to iba kopne a Viní už jede. Takže toto ešte, ak tam bude Rodrigo na pravej strane, budú dvaja, masaker a za mňa toto je kľúčový súboj alebo kľúčový ten aspekt toho finále. Luky, ty si niečo chcel. Jo, ja som sa chtěl do toho Marťase. S jakou by si šel stoperskou dvojicí? Nebo konkrétne dal by si do toho zápasu Konatého nebo Matipa? Protože Matip hrál primárne Premier League, ale Evropu hrál väčšinou Konaté, pokud sa nepletu ty Ligu mistrů a tak. Jo. 100% Matipa, 100%. A to nic proti Konatému nemám jako rozhodně odvedu superovou práci. Ale myslím si, že i to mládí, a ono se to i teď ukázalo právě vůči té vysoké obraně a vůči těm protiútokům radši bych si tam přál Matipa, plus Matip může přidat nějaký gól, že? To jsem taky docela neříkal. Jo, proč se na to ptám? Protože já jsem právě přemýšlel nad protiútokama Realu a tím, v čem Real bude nejsilnější, což pravděpodobně bude přes Viniho, s tím, že bude potom hledat Benzemu. A právě jako Matip není úplně nějaký závodník. A když půjde jeden na jednoho, tak podle mě tam Vini bude koupat jako Trenta. Ale to není nic proti Trentovi, on by podle mě koupal úplně každýho, kromě Volkera. A Volker je psychopat. Ale jako tím nemyslím, že ho 10x zápas jako obejde, ale prostě, že bude jako lepší. Ale spíš o co mě jde. Takže Konaté je prostě rychlejší, no hlavně rychlejší. Matip je zase lepší v rozehrávce, golovější, zkušenější a tak dále. A má lepší formu určitě, protože Matip je asi nejlepší stoper Premier League za tuto sezonu. Asi jo. Bych s tím souhlasil bych s tím. A no, jako já s tím vším jako souhlasím, o tom jako nepochybuju, ale jde tady hlavně o to, že hodně bude Real hrozit z protiútoku a ta největší síla bude Realu právě na straně, kde je jakoby Matip, nebo je to na té jeho polovině, tam Arnold s Matipem. Já třeba osobně bych nastoupil radši s Konatem, právě kvůli těm fyzickým dispozicím, i když vím, že Matip lepší rozehrávka, lepší forma, produktivnější. Ale já nevím, já se tam docela bojím toho souboje Vini Trent a spíš asi bych šel jakoby s Konatem, no. Hele, jako dává to určitě smysl, co říkáš. Rozhodně to dává smysl, nicméně já si myslím, já bych rozhodně, a teď to nemyslím rozhodně tak, že bys to jako říkal nějak špatně, jako chápu to, co jsi řekl. Mm-hmm. Trent za poslední zápasy fakt jako ukázal, že brání superově, jako dobře. Vini může být jiná kapacita, já neříkám, jako je to fakt super hráč. OK, a vrátíme se, to může se dařit Trentovi, nemusí, může se dařit Vinimu, hele, to tak může být. OK, dejme tomu, že to tak bude. Já prostě navážu na ty protiútoky, já tam chci být radši zkušenějšího obránce. A ten Konaté několikrát ukázal to, myslím, že to bylo u toho posledního golu, ten tam vlastně podběl ten balon, nebo co se týče offsideových pastí, jako on to ještě podle mě nemá, on jako fyzicky je určitě rychlejší, což by dávalo právě ten smysl, ale mně přijde jako celkově ten přehled o té hře a ty zkušenosti,
Nemyslím si, že ta rozdílná rychlost mezi Matipem a Konatem mě nahradí tady tohle, tu zkušenost. Nebavím se teďka o té rozehrávce, to je jasný na straně Matipa. Ale celkově jako určitě tam budu jistější, když tam bude Matip. Chápu, ok. Jo, to mě jenom zajímalo právě, protože to byla jedna asi jedinej můj otazník v sestavě. No. Vlado, ako vidíš ty, to čo sme práve tu rozoberali, tie protiútoky, a možno či tam ešte vidíš nejaké ďalšie silné stránky Realu Madrid? Tak ja som práve preto tak reagoval tými rôznymi variantami, ktorými môže Real nastúpiť. Práve toto, čo hovoril Marťas, tak s ním súhlasím, že ja si tiež nemyslím, že Liverpool pôjde nejako extrémne do vysokého pressingu, pretože keď si pozrieme, zlyhala na tom Chelsea, ktorá nehrá nejaký extrémny pressing, ale presujú, a extrémne na tom pohorelo City v konečnom dôsledku. Finálový zápas je len jeden, takže preto som ja naznačil, že tým prístupom Liverpoolu môžeme my dominovať v tom zápase. Tým, že Liverpool nebude nejako chcieť extrémne presovať za polovicou svojou, môžeme my byť tí, ktorí nejako určia to tempo. Nehovorím, že sa to dá počas celého zápasu, s tým Lukášom súhlasím, to sa nedá. A duplom nie proti takému týmu, akým je Liverpool. Ale môžeme my ako Real už v tom finále Ligy majstrov prekvapiť tým, že my by sme boli tí, ktorí nie doslova vyletia na ten Liverpool, ale tí, ktorí ukážu a podchytia ten dôležitý začiatok zápasu a budú určovať tempo. Mm-hmm. Nehovorím, že to tak bude. Ja si to len tak predstavím, že by to tak mohlo jasne, byť. Jasne. A práve preto, keď sme teraz o tom hovorili, tak sa mi to nejako v hlave poskladalo, že asi by bola lepšia tá varianta, ktorú Luky hovoril, že teda nastúpiť s tým pre mňa nemoc dobrým triom v zálohe Modrič, Casemiro, Kroos, a potom to následne oživiť tým Kamavingom a Valverdem. Len teraz je ešte otázka, či Ancelotti samozrejme nebude špekulovať a nedá Valverdeho na pravý kraj. Uh-huh. Takže tam a potom následne nasadí Rodriga ako žolíka. Rodriga by som od začiatku nedával hrať. Rodriga by som rád využil práve potom po očase, lebo tam môže prísť kľudne aj predĺženie. On ten fyzický fond má, je rýchly. Tam tie sily potom tým hráčom ubúdajú a on môže byť práve taký ten rozdielový hráč, ktorý sa koniec koncov aj ukázal. Takže bojím sa tej pravej strany. Bojím sa tej pravej strany, lebo Valverde je tam super. On je perfektný hráč, záložník, ktorý má podľa mňa asi po Kantem neskutočné pľúca. Je výborný záložník, box to box, je fyzicky silný, má dobrú rozohrávku, ale prišiel mi tie zápasy, že sa na tom pravom krídle ako keby hľadal, alebo mal nejaké divné taktické pokyny, ktoré nemôžeme sa čudovať. Sa nedali prečítať, že čo tam vôbec on robí ako záložník. Ale zase je super, že je univerzál. Uh-huh. Takže hovorím, veľmi bude záležať na tej zostave, ako nastúpim. Za mňa práve každá zostava Reálu, jak na to tak pozerám, je trošku risk. Pretože dáš tam práve tých behavejších hráčov, ktorí môžu byť práve napríklad taký Kamavinga, vieme, že niekedy pokazí jednoduchú prihrávku a na ňo keď tam vyletí, neviem, Henderson, Diaz, Salah, tak jednoducho môže chybovať. Na druhej strane títo behavejší hráči môžu byť akože tie spôsobovať väčšie problémy práve záložníkom Liverpoolu, že aj oni budú presovať a budú akože že behaví. Hej, ale to no budú podporovať tie protiútoky. Napríklad. Kamavinga, Valverde majú tú fyzickú, napríklad, aj tú rýchlosť. Napríklad, ale vždycky to môže byť také, že môže tam byť akože dostať nejaký gól a potom už jednoducho ten fyzický fond v tej ďalšej fáze už možno až tak nevyužiješ. Na druhú stranu nabehne Kroos, Liverpool bude vyhrávať 3-0 a tebe tam už ako pomôže Kamavinga tým, že beha. Hej, už ti nepomôže nijak. Valverde, dáš ho na pravé krídlo, OK, pomôže ti, že ideme možno hrať viac na protiútoky, že brániť alebo niečo a spoliať sa na Viniciusa a s Benzemom. Na druhú stranu zabije si potenciál, že tam dáš aj toho Rodriga a máš akože viac tých ofenzívnych zbraní, hej, takže ono je to také, neviem ako to Luky vidíš ty, ale za mňa každá zostava Realu Madrid má nejaké plusy, ale aj dosť veľké mínusy, že je to dosť také, že určite na risk, na náhodu, že proste dáš tam konzervatívnu zostavu s Kroosom, že ideme možno brániť alebo ja neviem, že držať možno viacej lob alebo niečo a sa ti to môže vypomstiť a stratíš nejaký iný variant, ktorý by mohol byť za iných okolností správny, že dosť závisí veľa od priebehu zápasu, ale ty nevieš pred zápasom, aké okolnosti budú behom zápasu, že také mi to príde, no, že aký variant zvoliť namáhavé, no. Jo, hele, určitě, já s tím jako souhlasím, já mám v sestavě, teda v hlavě jakoby sestavu jasnou,
Já bych šel určitě s trojcí Casemiro, Kroos, Modrič a Valverde napravo. A ne kvůli tomu, že by Valverde napravo byl nějak úžasný, ale kvůli tomu, jak tady Vlado dobře řekl, že on má neuvěřitelný fyzický fond. Počkej, a ještě raz jsem to prepočul, střídat. Takže Casemiro, Modrič, Valverde. Casemiro, Kroos, Modrič, záloha a vpravo Valverde. Že vykašlo by si se na Rodriga? Určitě, určitě. Rodriga bych 100% nehrál v základu. Jakože tím jsem si naprosto jistý. To je pro mě nejdůležitější, aby Rodrigo a jeden... A no takhle, ještě já to úplně dovysvětlím celý. Ten Valverde bych ho dal od začátku kvůli tomu, že on za mě prostě nepotřebuje střídat. Mm-hmm. Takže za mě ideální scénář, prostě Real potřebuje ten Liverpool trochu utavit. Mají za sebou dlouhou sezónu, nikdo neodehrál víc zápasů jak Liverpool, a jsou fotbalově prostě momentálně lepší, jsou na vyšší úrovni. Takže podle mě pro Real je blbost si tam teďka dokazovat ego a zkoušet na ně vyběhnout, přehrát je a tak. Naopak za mě je lepší nechat Liverpool vybláznit a hrát to, samozřejmě, máš tam furt Vinyho, máš tam furt Benzemu, což je obrovská síla, máš furt standardní situace, to neznamená, že hraješ na 0-0, ale hraješ konzervativnějc, hraješ defenzivnějc, protože prostě víš, že soupeř je momentálně lepší. No a potom právě, co se týče toho Valverdeho, tak já bych potom jenom stáhl, že Casemiro Kroos a poslal tam Kamavingu s Rodrigem. Mm-hmm. Jo. A máš čerstvý síly, Valverde mu tomu to je jedno, kámo, ten prostě střídat vůbec nepotřebuje, to je fakt magor. Mm-hmm. A za mě je tohle asi ideální scénář, jasně může se stát, že Liverpool bude vyhrávat 3-0 v 70. A už tam je Rodrigo na figu, no. No jasně, ale to se úplně stejně může stát, že budou vyhrávat i s Rodrigem, to je jedno. Ale za mě Rodrigo Nějaký kompromis mezi behavosťou a ofenzivní, no prostě s tím Valverdem, nějaký kompromis prostě volíš. No, ono to aj není moc kompromis, ono to je prostě defenzivní. Ako je to defenzívne, no ale akože, ako to povedať, že vždycky tam ostane nejaká čerstvá sila aj do zálohy a aj do ofenzívy, že jednoducho nedáš to takým štýlom, že Kamavinga, Valverde, Modrič a Rodrigo, Benzema, Vinicius. Jo, no, nedával bych to od začátku, no, je to podle mě zbytečný risk, no. Mm-hmm. A hlavně ty se obíráš o tu sílu z lavičky. Z lavičky, protože ty pokud bys hrál strojící Vinicius, Rodrigo, Benzema, ty nemáš koho vystřídat. Kohokoliv tam dáš, tak je o 60% horší. Je to je úplně jedno, jestli tam dáš prostě Asensia, to právě já naopak si myslím, že Liverpool má v tomhle mnohem větší výhodu, protože ať už tam bude hrát kdokoliv, tak mají minimálně jednoho fakt top hráče na lavičce. Ať už bude hrát v základu Diaz nebo... Mane. Nebo Jota. No, myslel jsem Diaz nebo Jota. Ať už jeden kdokoliv z nich bude hrát v záloze, tak ten v základu, tak ten druhý bude na lavice a bude ready, plus tam ještě Firmino, který má svoje kvality furt. Jo, a takže v tomhle si myslím, že Liverpool by mohl být silný i právě v té druhé polovině, ale otázka je, jak to bude s těma silami. Já prostě tak trochu kalkuluju s tím, že Liverpool bude prostě unavený v druhé polovině zápasu, případně v prodloužení. Nemusí to tak být, ale mě prostě nasvědčuje tomu forma v posledních zápasech, nasvědčuje tomu to, že toho fakt odehrál ranec, měli nějaký zranění, Salah ani Van Dijk nebudou 100% fit, jasně budou hrát od začátku, ale s nějakým určitě, i kdyby menším sebezapřením, takže myslím si, že fakt největší šance pro Real je co nejdýl to udržet za vyrovnanýho stavu a potom tam poslat tyhle rychlí mladý hráče, aby prostě dorazili unavený Liverpool. No. Mm-hmm. Pojďme ještě teda na zostavu Liverpoolu. Marťas, tam asi největší otázky samozřejmě jsou ty zranenia a ten Thiago, o kterom teda nevíme, jako bude na tom, hej, to je dosť veľká vec. Ale ako to vidíš, ty zostáva Liverpoolu a možno tá ofenzívna trojica, že ako by si to poskladal, pretože tam je to asi také najzaujímavejšie pre asi aj pre Real Madrid, aj pre všetkých fanúšikov. No, záleží fakt ako, kdo bude moc nastoupit, jo? Tak ja neviem, si mám říct, ako za mňa ideální, anebo to si myslím, že bude reálna. Mm-hmm. Skús z oboch strán, ako, neviem, skús nejako. Je tak ideální, tak... Povedz ideálnu a tie možné varianty, že napríklad Thiago, tak koho miesto neho, ak by nebol ready, no? Jo, tak jak jsem teda říkal, bráně teda Alisson, to je jasný, obrana teda střed Virgil s Matipem, Trent, Robertson, to je asi taky jasný,
Co se týče ty zálohy, tak ideálně bych tam měl samozřejmě Fabiňa, Tiaga. Jako mně se poslední zápasy dost líbí Keita, a nicméně dal bych tam určitě Hendersona, aby byl v tom ideálním stavu. A co se týče toho útočního trojzubce, tak tam bych dal do prostředka bych dal Maného, vpravo Salah a vlevo Diaz. Mm. To by bylo že bez Jotu. Bez Jotu, rozumím. Jo, Jota samozřejmě určitě asi do toho zápasu pak zasáhne, s tím bych jako tak počítal, ale jestli je někdo ještě podle mě víc formy než Salah, tak je to Jota. Mm. 100%. Rozumím. Luky, čo ty a zostává Liverpoolu? Skoro celý stejný, akorát bych hrál s Konatem na stoperu místo Matipa, to už jsem vysvětloval už předtím, a potom bych v základu měl Jotu místo Diaze, a to ne kvůli tomu, že bych si myslel, že Diaz je momentálně horší, ale spíš kvůli tomu, jo, za mě je větší šance, že Diaz dokáže kompletně změnit hru, než ji dokáže změnit Jota. Protože Jota, když tam přijde čerstvej, jasně, bude to posílení, ale není tak silný jeden na jednoho. Zatímco když tam přijde Diaz, tak ten to dokáže totálně rozhejbat, on je fakt schopný obejít 2-3 hráče a je fakt hodně silný v tomhle, takže stejná taktika u mě. A troje pluca. A troje pluca. No jasně, takže já bych si ho nechal prostě od nějaký 60. minuty bych ho tam potom poslal, asi ať už bude stav jakýkoliv. Mhm, mhm. Ideme teraz už na taký záver, a to je možno taká otázka, že Vlado, v čom je pre teba Real lepší, alebo čoho si myslíš, že by sa mal Marťas, respektíve Liverpool, obávať zo strany Realu Madrid? Čo je také vaše, jednoducho, čo možno podľa teba rozhodne to finále, alebo vie by takým tým závažím na tých miske váh, že áno, padne to pre Real? Ja by som to možno prirovnal dvom aspektom. Prvý je nielen tá história v tej Lige majstrov, tá mentalita, ale aj jednoducho tá skúsenosť. Stále tam je to jadro. Kroos, Casemiro, Modrič, je tam Benzema, je tam Marcelo, na čo sú tam hráči, ktorí... Vázquez, ktorý... Carvajal. Vieš, sú tam hráči, ktorí budú vedieť prehovoriť, či už pred zápasom, či po zápase. Alebo teda pred zápasom, počas zápasu budú dokázať nejakým spôsobom namotivovať tých hráčov, a tým veľmi nadviažem na tú druhú veľkú stránku, a práve možno tá mentálna pohoda týmto, že sa sklobí tá história, tá mágia toho Realu Madrid v tej Lige majstrov, to zdravé jadro, ktoré tam teda ešte ostalo, ktoré zažilo tie úspechy a taká tá mentálna pohoda. Mm-hmm. Možno ešte jedna vec, ktorá by mohla zahrať rolu, a to je práve tá fyzická. Z mojej strany myslím si, že bude fyzicky aj mentálne určite unavenejší Liverpool ako Real Madrid. A môže to byť menšia výhoda. Práve preto som načrtol to, že možno byť trénerom alebo rozmýšľať, ako to finále zahrať, tak všetci dobre vieme, že najťažší a najviac fyzicky ťažký fotbal je, keď hráš bez lopty. Tak práve to, čo Luky hovoril, že nechať čo najdlhšie držať ten stav, možno 0-0, alebo teda dať prekvapivý jeden gól, vyhrávať 1-0, ale nie typicky, že defenzívne poďme brániť, ale držme tú loptu, pretože keď držíš loptu, tak tí hráči musia presovať, musia oveľa viacej behať, ako behaš ty, a to môže ten Liverpool unaviť. Následne môžu prísť vydarené striedania, v ktorých je tento rok Ancelotti asi ozaj majster a kúzelník, ktorý vie, kedy vystriedať, ako vystriedať, aj keď častokrát my ako fanúšikovia sa hneváme, že príde prvé striedanie v 75. alebo 80. minúte, ale očividne to vychádza. Mm-hmm. Takže ja verím, že sa tá mágia toho Reálu v tej súťaži, mentálna pohoda, sila, podľa mňa lepšia fyzická pripravenosť tímu môže ukázať, ale aj nemusí. No ja, samozrejme. Môže to byť na opačnej strane tá motivácia toho Liverpoolu. Tak jak to Marťa spomenul, že teda Liverpool už ide do toho finále Ligy majstrov ako klub, ktorý ho síce s nami prehral, potom finále Ligy majstrov vyhral, že židu ako keby, že to nebude to ich prvé finále po dlhých rokoch alebo niečo. Ale toto isté ja cítim na strane Realu Madrid, že pre nás je to
Pre nás je to v krátkom čase 6. finále, teda respektíve 5. finále a máme na dosah behom 8 rokov 5. trofej. Mm-hmm. Takže verím, že aj toto môže byť na tej našej stránke. No a hlavne to teda prikladám tomu zdravému jadru. A netreba zabúdať na to, že Ancelotti bol ten tréner, ktorý priniesol tú La Decimu. Mm-hmm. Tú 10. trofej po dlhých rokoch. Takže kľúčový hráč Reálu. Jeden. Benzema. OK. Marťas, podobná otázka na teba. Čo by sa možno mal akože Reál obávať, alebo čo hrá vo váš prospech, čo by mohlo rozhodnúť, čo je Liverpool lepší a potom aj toho jedného kľúčového hráča? Jo. Ja jenom nechci ti to jako kazit, ten scénář, ale jenom bych si vyjádřil, čo jako ja se bojím od Reálu, a nebudu tady zmiňovat, co se tady zmiňovali. A já jsem to vlastně i opomněl říct, tak teď bych si to chtěl ještě říct ještě jednou. Já se bojím Ancelottiho, jo, protože my jsme tady hlavně vystavovali ohledně té taktiky, jak se postaví a tak. A já si bohužel myslím, že ten Ancelotti zvolí tu nejlepší možnou na nás. Celkově Ancelotti podle mě umí hrát na Klopa, dokazuje to vlastně i předtím v Realu, kdy nás vlastně porazil, i když byl v Evertonu, tak najednou prostě derby v úzovkách, ne, je to derby, samozřejmě Merseyside derby, bylo o něčím jiným. A hlavně s naším italským vůčetem z Nápolí, jak nás trápil. Mm-hmm. Jako my jsme díky němu mám, tehdy, když jsme vyhráli ten titul, nepostoupili kvůli Nápoli. Jako fakt jsem ho jeho jako osobnost mám strašně rád, strašně mi sympatický ten trenér. Takový pragmatik, takový trošku možná pro někoho suchár, ale jako strašně ho jako beru. Ale ne proti němu hraju. A toho se jako kdyby nejvíc bojím. Že on přesně udělá tady ty věci, které nám prostě nebudou sedět a tak to vymyslí, že nám to nebude sedět. A to je jenom. Nicméně vrátím se teda k tomu Liverpoolu. Čeho by se měl bát? Určitě by se měl bát naší ofenzivní trojce, kde máme nejlepšího střelce Premier League. I vlastně dohromady s asistencema. Určitě by se měl bát našeho pressingu, naší kontroly hry. Já si právě to, jak to Vlado říkal, že se bez balónu hůř běhá, tak já si troufám odhadnout, že to bude čekat Reál. Že Reál bude běhat bez toho balónu a my opravdu podržíme ten balón. Takže toho by se měl bát. Měl by se určitě bát standardek našich, mm-hmm, který máme suprový. Rohy máme jako taky suprový, takže z toho hodně, hodně dokážeme střílet góly a oni ty standardky, kolikrát tady to přetaktizovaný finále, když bude, tak dokáží rozhodnout, toho bychom mohli mít výhodu. A kdyby měl říct jednoho hráče, kterého by se měli bát nebo kterého by chtěl takhle vyzvihnout, tak možná pro někoho překvapivě řeknu Alissona, protože ten mě přijde, že posledně má obrovskou formu, suprové hraje nohama, takže strašně nám pomáhá i vlastně s rozehrávkou a hlavně co se týče vlastně chytání, jak jsem to tady zmiňoval, v 1v1, co se týká hlavně těch protiútoků, tak je úplně neskutečný. Strašně nám teďka zachránil krk, je to víceméně to nejlepší golman Premier League, že dostal taky cenu. Takže určitě toho bych vyzvihl asi nejvíc. Mm-hmm. Luky, ty tak akože na těm tak všeobecně, že čo podľa teba rozhodne to finále, čím sa už chcem dostať nejakým aj možno typom, ale hej, počul si teraz Vlada, on ho rozprával o tej mágii, o tom Real Madrid, plus to všetko, počul si Marťasa, on o niečom rozprával a ty podľa teba taký ten jeden aspekt, ktorý prevažuje, alebo prečo je podľa teba ten tým, ktorý ty favorizuješ favoritom? Za mňa, pokud prohraje Liverpool, tak to bude v hlavě. To si myslím já, že pokud to jako nezvládnou, tak to bude kvůli tomu, že byli nervózní, že na ně dolehl ten tlak a viděli jsme to, nebo já jsem teda nekoukal na zápas Wolves-Liverpool, ale jenom co jsem jakoby četl, takže Liverpool byl dost nervózní v tom zápase a nehráli jako svoji obvyklou hru a co jsem viděl na vlastní oči, tak zápas City, byli příšerný a on ten tlak na tebe prostě někdy doběhne. A na Real fakt není takovej tlak. Tohle všechno, že Real je teďka ve finále Ligy mistrů, ono to zní blbě, ale je to dost nad rámec. On Real už si splnil všechno, pro něj už teďka je to výborná, výborná sezóna. I kdyby prohráli to finále, tak ta sezóna se stejně bude hodnotit jakoby výborně.
A... Ja, Luky, ťa ešte len doplním, zabudlo sa tu spomenúť, že vlastne my sme vyhrali aj Super Pohár španielsky a máme aj Ligu, čiže máme takisto dve trofeje tento rok. A to yes. bolo španielsky Super Pohár, sme vyhrali takisto. No jasný, a jde hlavne o Barcelonou. Jasně, a jde hlavně jako o tu ligu, že prostě mají tu ligu dominantně ještě získanou a hlavně nikdo fakt od Realu nečekal, že by se dostali před sezonou do finále. Takže za mě plus, když k tomu přidáme zkušenosti, které mají, co se týče v té záloze a tak jsou na tom po psychické stránce líp. Na straně Liverpoolu je zase fotbalová kvalita za mě. Takže teďka otázka, hele, co rozhodne, kdybych měl nějaký detaily, tak souboj Trent Vinicius, to za mě fakt bude klíčový. Podle mě, kdo vyhraje tenhle souboj, tak bude mít hodně navrch. A druhá věc budou střídání, protože jak Klopp, tak Ancelotti dokážou zápas rozhodnout střídáním. Takže kdo bude lepší, kdo bude efektivnější. Já si teďka nevím, jaký to byl zápas, ale Klopp tam vystřídal, myslím, že snad tři hráče. To byl Inter. Asi v 50. minutě. Jo, Inter, jo. A totálně je přejeli. Díky těmhle střídáním prostě to vyhráli. Takže myslím si, že ty střídání tam můžou být dost klíčový, protože potenciálně mají oba týmy mají prostě kvalitu na lavičce, takhle to řeknu. Dobré. A ještě jedna klidně, úplně klidně. Poslední věc. Tak to mám takovou zajímavost. Protože z posledních 16 evropských finále, do kterých se dostal španělský tým, tak si typněte, kolikrát vyhrál španělský tým. Je to Liga mistrů a Evropská liga, posledních 16. 14. 15. Marťas? 15. 16. Všech 16 vyhráli. Pokud se Španělé dostali do finále, ať už to byl Real, Barca, v Evropské lize to bylo Atletico, Sevilla, Villarreal. Přesně tak, jakože a vždycky to vyhrál španělský tým. A není to jenom čistě proti anglickému týmu, je to proti všem týmům. Takže to je jenom taková zajímavost. Já jsem dneska poslouchal totiž podcast o teďka nevím, kdo to byl, jestli to byl Tifo, asi jo. A právě se tam bavili o tom zápase a tuhle statistiku tam vytáhli, takže jsem jim jí takhle zkušeně ukrad. A hodil jsem vám to takhle sem. Mm-hmm. No a tvoj... Což jako taky by mě vlastně zajímalo, jak to kurva může stát. Protože jasně, Evropská liga dlouho nebyla tak atraktivní, hlavně pro týmy z Premier League. Ta se stala atraktivní až v momentě, kdy vítězství znamená účast v Lize mistrů, ale třeba United byli ve finále s Villarrealem už v tuhle dobu a stejně ho prohráli, jo. Liverpool... Čemu se divíš, to jako, no, nemyslel teďka vážně tu otázku. No ale víš, jakože a těch týmů jakoby takhle bylo víc, proti kterým Španělé vyhráli, však Sevilla to vyhrává furt, ty vole. Takže minimálně jakoby zajímavý. A i další věc je, že Španělé jako byli dominantní, že jednu chvíli fakt Real a Barca totálně dominovali v fotbalu v Evropě. Bylo to třeba 10 let, kdy týmy z Premier League byly jednoznačně v jako týmy druhého sledu. A takže to je jenom taková jako zajímavá statistika. Uvidíme, jestli se to prodlouží na 17 nebo jestli to jen těch 16 skončí. No a teda závěrečný tip. Za mě vyhraje Liverpool, jako nepřeju si to, ale je za mě určitě favorit Liverpool. Ok, zkus tak nějaké jakože čísla, že potom si to povíme, že nevím, víš, jakože presný výsledok, prostě typni. 2-1 Liverpool. Dobré. Vlado, ako to vidíš ty? 2-0 Real Madrid. Ajajaj. Marťas? Vládu, do teďka jsem tě měl docela rád, byl jsem sympatický. Tak vyzerá jak Benzema, no. Počkej, až ti dá Benzema gol, asi vzpomeneš na Vlada, vole. Ty vole, bez tak, no, teď, vole. Nočná mora. Ne. A jako typu 3-1 pro Liverpool. Aha, okej. Já budem špína Vilko, já typujem 2-1 pro Real. Tak si dal to stejný, co já? Fakt? A ty jsi dal 2-1 pro Real? No, 2-1 pro... No, jo, sorry, já dal 2-1 pro Liverpool. Já jsem starý realista. Okay. Myslím aj realista, akože fandím Realu a ako aj tak objektívne tomu hovorím, že som realista, vieš, že proste Real, yes. Real okay. Ja to poviem takto, Real nehrá finále, on ich vyhráva. To všichni Španielé. Ale Real mal tam v tých finále asi najviac, no. Takže asi toľko k tomu. My sme si na Marťasa inak na Marťasa chystali hlášku, už máme koniec, my to musíme vyťahnuť, Marťas, to jednoducho nejde nevyťahnuť. Tak poďte, hoši, poďte. Ty sa tak chváliš tým, že koľko 40-bodový náskok v lige nad Manchester United?
Ano, to je pravda. Ti... Není to moc pochvala teda. No, není to moc pochvala, lebo ja ti teraz poviem takú jednu dôležitú akože štatistiku, ktorá podľa mňa má vypovednú hodnotu. No. A Luky, chceš to povedať ty, alebo mám to povedať ja? Ja to řeknu, ja to řeknu. Okay, povedz ty. Ja som si to pracne vyhledal. Jo, tak to povedz ty. No. Zdá se mi to, nebo neslyším jenom jo? Luky. Nejde mu mikrofon. Luky. Tak, to je znamení. Neboj, už jsem zpátky. už to řekl, hej, fakt vtipný, počkej. Ha! Dobrý, konec. No, každopádně, Marťas, víš, kolik dní strávil Liverpool na čele Premier League v téhle sezóně? Já si myslím, že... Nula? Ne, nějaký tam byli. Tak málo, tak možná ze startu, ne? To bylo něco. No a typni si číslo. Já nevím, fakt nedokážu říct. No dobře, já ti to řeknu, je to 11 dní. To je dobrý, to je víc, než jsem říkal. No, 11 dní byl Liverpool v čele Premier League letos. Víš, kolik dní byl v čele Manchester United? Co si děláš, prdel, ne? Takže tak to jsou... Manchesterovský slzí přímým přenosu, ty vole. To je, víš kolik? Obhajujeme neobhajitelný, ty vole. No, kolik? 14. Jeeeee, čampione. Dokonce musím říct, i Tottenham měl víc dní na čele Premier League, jak vy. 13. A tak ti jsou dobře, Tottenham. A hlavně, že Liverpool chce vyhrát titul, no. To je ne, asi. Tady se dohadují, že to bylo vyrovnaný a tak, však byli méně v čele jak Premier League jak United. A to všichni kritizují United, jejich všichni nadávají na United. Byli v čele Premier League jak Liverpool, ty vole. V nejhorší sezóně v historii klubu stejně v něčem Liverpoolu varazují, to je hrozný, ty vole. A to je len důkaz, že Liverpool je jasný Neapol, který je většině druhý. Je to tak. A na prvom městě se ani nevedia ohriat, ty vole. Prišli tam a nečli dole. To je hrozný. Takže tak. Píši, dobrý, jako jo, tak příjemná statistika, musím říct. Mám ale co do toho, kámo, ale... jakože já, když jsem tohle viděl, tak jsem s tobou úplně v píči, třeba. Já říkám to, já kurva prdel. Ne? Já ani nevím, že United byli nějakou dobu první, ty vole. Tak to snad ani nikdo... No to vůbec nevím, to musel být extrémně na začátku. Asi jo. To je jedno, nevím, byli jsme tam, je, už to nějak... Ale dva týdny jako zkušeně, dva týdny, hashtag. Ty vole. Yes. Utočíte na titul, vole, no. Utočili jste na titul, to tak beru, vy jste šli do rizika, pak to prostě nevyšlo, to nevadí, jedeme dál. Si berky, že keby se dávala trofej pre víťaza Premier League po každom kole, tak United majú dva, Liverpool má maximálně jednu. Je to tak? Jo, to je pravda, no. Na to asi, hele, musím říct, jako já jsem měl připravený taky dozvěc, protože já jsem si říkal, že či na mě do mě půjdete. No. Ale na tohle teda připravený fakt nejsem. Tohle mě fakt jako nenapadlo. Robte si na to názor sami, kto je lepšie mužstvo. No. No, je to tak. Šampióni Anglicka. Šampióni Anglicka. Skoro šampioni Anglicka. Oni jsou vždycky skoro šampioni Anglicka. To je na tomto smutné. Tak jako, hele, v téhle tabulce byl Liverpool 5. United 3. No. První City, druhá byla Chelsea, tam měla 70 dní. A Chelsea je, teda... Tak jako někdo dělá takovou statistiku? Tak jako evidentně jo. Tak jako, hele, taky ti to řeknu. Abys vyhrál ligu, musíš být nějakou dobu první. Je to tak. A jelikož Tottenham byl delší dobu první, jak vy? Hele, já jsem říkal, že my tenhle rok jsme tu ligu nechtěli vyhrát, my jdeme na přeskáčku, Liga mistrů, Liga, třetí rok. Okay, 13 rokov, okay, zase medzera, poznáme to už. To mluvíš o United, ne? Nie, to... Dobrý. O Liverpoolu. Hele, jo, jinak, co jsem chtěl říct, já jsem se tady během podcastu jednu dobu radoval, tak ty píčo. Kurva, koukám totiž na zápas, tady už hrajou Římani s Feyenoordem a Římani dali gole na 1-0. Já jsem ti to posílal přes Messenger, že kluku, 1-0, 1-0. Já mám vybitej telefon, že jo, takže nemám vůbec u sebe. A teďka chytil Patricio jistý úplně totální gol, ty vole. Je to bůh. No, takže tak, Vilko, jdeš to nějak ukončit? Nebo asi už nic, ne? Už jsme tak tady zase, než jsme chtěli. Bo. Tak už jsme povedali, že koliko byl Liverpool v čele Premier League. Napíšte nám vaše tipy na Ligu majstrov do komentára, určitě, jako to tipujete, jako to vidíte, jako to podle vás skončí. No a to je všetko a už si ty můžeš definitivně zatvorit. Já okay. Bych ještě jednu věc, už nebudu nic valit, nebojte. Já bych se chtěl omluvit všem divákům, nevím, jestli jste to vyslyšeli, ale mě se tady tyhle tak 7x během toho podcastu zebil Čoko. Ty pičo. A
asi z těch Vilkových keců, tak jestli prostě tam bylo něco, jestli tam bylo něco prostě slyšet, tak jsem, nebyl jsem to já, byl to můj pes, který si lídal vajca, a takže tady prostě se krát pobil, ty vole. Hele, nebylo to slyšet, pohoda, a hlavně ať hlavně tě zdravej. For za nápoj. Až moc asi. Baguky, okay. Ukonči to. Tak jo, hele, děkujem Vladovi Benzemovi, děkujem Marťasovi, že jste dorazili do podcastu a... S Vítězem se vidíme v nedělu na podcastě teda. Je to tak a hodně štěstí ve finále oběma, ať vyhraje ten španělský. Vlastně ne s Vítězem, my se vidíme s Vladom na podcastě v nedělu. Vidíme se v nedělu teda, no? Ne, s Vladom, sorry, jsem se pomýlil. Ale jako můžeš přijít jako poražený. Jo, přijď jako poražený, my budeme rádi. Určitě to bude první věc, kterou udělám. Nepřijdu. My si nachystáme nějaké joky na těba. Přijď, bude prdel. Jo. Je to tak. Já jenom takhle jenom na závěr podcastu. Hele, Liverpool ligu nevyhrál a v týhle mistrů už se jemu nic nejde, takže kdyby náhodou vyhráli, tak OK, jasný, no. Jasný. Tak si pravím půjdu, kdyby náhodou jim to tam klaplo. Jasný. A stále máme... A nám to za ty lidi myslím, vůbec nezáleží, takže ne, vůbec to nechceme vyhrát. Nalijeme, majte se. Ne, mějte se, ahoj. Čau. Ahojte, čaute. Marta se nezdraví, on si myslí, že přijde v nedělu. Ahojte. To kecá, já jsem zdravil. Ty jsi zdravil, sorry, to nevadí, to vystrihnem tě.